Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer, nebo teď už večer, vám přeji dnes po druhé ze studia Berlín Svobodného rádia. Pardon, a v dnešním vysílání vítám i mého hosta, kterým je paní předsedkyně Trikolóry Zuzana Majerová. Zuzanko, dobrý večer, vítejte ve vysílání, já jsem strašně rád, že tady dneska jste s náma. Já vám moc děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače a přeji krásný podzimní večer všem. Tak, Zuzko, než se dostaneme k dnešním tématům, kterých mám připravených docela dost, tak já jenom zopakuju telefonní číslo do studia pro naše posluchače 734 807 379. Vážení a milí posluchači, my dneska máme trošičku změnu v tom vysílacím harmonogramu, což musím taky říct na úvod. Takže první hodinu do těch 20.00 posílejte SMSky. My nebudeme dělat dneska přestávku, protože paní Majerová musí skončit dnes prostě z určitých důvodů o něco dříve, takže pojedeme bez přestávky a já vám řeknu potom, od kdy můžete eventuálně i volat do studia a dotazovat se telefonicky. Takže to je k tomu harmonogramu. No a my se vrhneme hned na aktuální témata. Zuzko, já nevím, jestli jste sledovala, já jsem teda se přiznám nesledoval předávání vyznamenání na Pražském hradě. A já jsem to nesledoval z toho důvodu, že mě stačila jenom fotka, jak pan prezident Petr Pavel předává vyznamenání tomu herci, a teď mi vypadlo to jeho jméno, on je strašně... Já ho řeknu za vás, on Zravetchý. Ano, ano, tak... tam stál před ním jak uličník, na té fotce to teda aspoň to tak vypadá, ale co jsem četl, tak docela dost takový ostrý komentáře k tomu, že to bylo, no, řekněme, kavárenský sled a podobný prostě takovýhle narrativ. Sledovala jste to, nebo máte o tom nějaký ponětí, protože... Já jsem si to samozřejmě všechno pročetla, ale v rámci duševního klidu na státní svátek opravdu jsem hodlala strávit večer s rodinou doma na místo sledování. Já obecně se na televizi dívám minimálně na tu naši českou vůbec. Ale samozřejmě jsem četla seznam všech těch vyznamenaných, no tak jako musím říct, že to, já jsem Ondru Vetchýho, ať už, že už mám 52 let, takže byl to herec mýho dětství, pohádek, já jsem ho vždycky měla jako herce moc ráda, on má takovou šibalskou mimiku a musím říct, že jo, i dokonce můj manžel miloval ještě kdysi dřív, když byl ten seriál fotbalový, jak se to jmenovalo, Okresní přebor. To byl jeden z mála humoristických seriálů, který nás bavil. A říkám, jako herce jsem ho měla vždycky ráda, nevěděla jsem, že názorově nebo vůbec, že mentálně asi trošičku plitší, což jsem pochopila nejenom od nominace Petra Pavla prezidentem, ale i od těch událostí, které se staly a válkou na Ukrajině, ta servilita jeho a to přehlížení toho, že jeden komunista je fuj, ale ten druhý je výborný, takovej ten opravdu zúžený pohled, úplně naprosto neobjektivní pohled ho, ale i mnoha dalších, že jo, kteří podepisovali takové ty pamflety s komunisty se nemluví a teďka rádi líbají boty a jsou mezi nimi i mnozí chartisti a já jenom si říkám, co se to s tím světem stalo. Takže jako to, že byl odměněn, to asi je za jeho podporu současného režimu a současné vlády. To tak bývávalo taky dřív, že to dostávali ti servilní za odměnu. Ale mě tam šokovali i jiní lidé. Mě tam
Mě tam šokovala paní Šabatová, Ježišmarja. která v roli ombudsmana nadělala spíš více škody než užitku, která se de facto ona namísto toho, aby bojovala za práva, tak ona diskriminovala, ba naopak práva většin. Ano. No a co byl výsměch do tváře absolutní, byl pan ředitel České televize Dvořák, který byl údajně odměněn za přínos, objektivitu a vyváženost. A to je tedy úplně přesně naopak, protože pan ředitel Dvořák, a teď nemluvím o těch velkých kavkách, kde se točí filmy, ale mluvím o té malé zpravodajské budově, protože Česká televize je všechno, jenom ne objektivní. A právě proto máme jako Trikolora v programu zrušení koncesionářských poplatků, protože to není nic jiného než daně. A nevím, proč bych měla platit něco, co nepoužívám, nevyužívám, pokud teda tady mluvíme ještě stále o nějaké svobodě a demokracii, tak něco, co nepoužívám, bych neměl platit přeci. Ano. A ta televize je státní, to není žádná veřejnoprávní. Ta televize straní pouze jednomu směru. Náš vlastně expert, ústavní právník Zdeněk Koudelka se s Českou televizí i podal na ně žalobu, právě kvůli tomu, že odmítali zveřejňovat věci, které jsou pro ně povinné, ať už je to financování, vyvážení objektivity. Teď nedávno vyšel i velmi dobrý článek, myslím, že to bylo na TOčku, kolikrát byla zvaná opozice, kolikrát byla zvaná vláda, tak to si každý udělal obrázek, že jo, Jasně. Tomio Okamura a Babiš nula. A ostatní v počtu mám pocit 41, teď se to dělilo mezi ty různé, no to je irrelevantní, ale jednalo se o pořad pana Moravce, který také se vysílá v neděli v době oběda, takže to už taky několik let dávno nesleduji, jednak protože je to čas oběda a to my tak nějak doma v rodině ctíme. Ano. Nedělní oběd dřív s rodiči, teď už jenom s tátou. Ale i kdyby to bylo asi v jinou dobu, tak myslím, že tady o ten trendově jednostranně zaujatý pořad, kde pan premiér ani nemá oponenta, protože by to mohlo dopadnout špatně. Co k tomu říct? No, mám pocit, že byla tam i spousta dalších jako diskutabilních lidí. Myslím, že tam byli nějací lidé, kteří byli in memoriam. Bylo tam určitě milé, že tam byl člověk, který zachránil nějaké lidi z vlaku nebo co to bylo před ohněm, ale upřímně, co jsme mohli čekat, jo, to Tak. jako jablko nepadá daleko od stromu, já vždycky jsem překvapená, že lidi mají očekávání. Očekávání od někoho, kdo již dávno ty karty odkryl a řekl, jakým způsobem on bude dělat politiku, na které straně stojí, že jo, samozřejmě na té jediné vládní, on je takový pan prezident podepisovací automat víceméně, Ano. ale je to, byl zvolen demokratickými volbami, já ctím demokratickou volbu. Je to náš pan prezident, ale necítím potřebu sledovat jeho projevy psané někým jiným a oceňování lidí, kteří jsou z mého pohledu diskutabilní. Takže jsem si nekazila večer. Ne. Tak, vy jste narazila na skvělé téma. A to veřejnoprávní média a poplatky. Já prozradím, že já platím veřejnoprávní koncesionářské poplatky, nebo tam se to jmenuje GEZ, v Německu, protože musím. A tam to funguje tak, jak to má fungovat podle těch posledních návrhů tady. To znamená, že každý bez ohledu na to, jestli kouká nebo nekouká na veřejnoprávní média, jestli je poslouchá nebo neposlouchá. Stačí, aby měl teda nějaký přijímač i digitální, to znamená třeba smartphone, tak prostě musí ty poplatky platit. Tam se z toho nedá nikterak vyvlíknout.
Jo. A to chtějí udělat i tady, Ano. protože je to opět, já to zdůrazňuju, je to opět okopírováno od Němců a to úplně jedna ku jedný. Ano. Ty poplatky se v Německu brutálně zvyšují. Tam se platí, myslím, že teď už to zvedli na nějakých 17 euro za měsíc, takže a chtějí to zvýšit na 20. Ta propaganda je šílená. Nebudu teď tady rozebírat hospodaření a jak je rozdělený ten mediální veřejnoprávní prostor, ale já tady chci jenom zdůraznit, že Česká televize má například příjmy i z Evropské unie, která ji dotuje, což je podmíněno samozřejmě tím zpravodajstvím v souladu s postoji Evropské unie, přímo řečeno Evropské komise. Ano, ano. Na druhou stranu, a tím budu končit, tak vyšla taková malinká zpráva v německých médiích a ve švýcarských, kdy Liechtensteinsko, jakožto takový malinký stát u Švýcarska, tak úplně zrušil svoje veřejnoprávní médium. Tam bylo jedno, tam to bylo Radio Liechtenstein a Ano. Liechtensteinsko už nemá veřejnoprávní médium a to rozhodnutí na zrušení padlo na základě referenda, kdy se nadpoloviční většina občanů vyjádřila tak, že veřejnoprávní médium nepotřebují. No a já sám za sebe říkám, že já ani Českou televizi, ani Český rozhlas taktéž nepotřebuji a nevidím jediný důvod, proč by v demokratické společnosti měla fungovat nějaká státní, politicky ovlivněná Propaganda. propaganda. Přesně Ano. tak. A já k tomu Určitě. ještě dodám pro ucelení a pro diváky, protože my jsme se tím od toho roku 2019, vlastně od dobu vzniku Trikolory, jednak jsme si to už tenkrát zakotvili do programu a to ještě nebylo tak tristní, ale věnovali, ale už byly takové ty dětské kanály, kam ta tématika LGBT, genderu a takhle prosakovala, takže jsme neustále za školský výbor i psali stížnosti. Pan Dvořák se nikdy ani nedostavil, byť on se zpovídá jako člověk mediální radě sněmovny a parlamentu, to je veřejnoprávní instituce, takže nikdy se nedostavil, vždy za sebe někoho poslal k vysvětlení nějakých věcí, ale od té doby vlastně, co Petr si to vzal, Petr Štěpánek, první místopředseda vzal za své, tak on vlastně rozjel tu iniciativu Nekrm hydru, kterou vlastně i právně konzultoval se Zdeňkem Koudelkou, ústavním právníkem. A my jsme tohle, protože si myslíme, že na tomhle je ta shoda napříč těmi konzervativními postoji, jak u nás napravo, tak i nalevo. Takže aby on víc spopularizoval tady to Nekrm hydru, což vlastně je text, který přesně říká, co máme, kolik lidí, když přestane platit, tak ta televize není schopna provozu. Ale samozřejmě tak, aby ti lidé nemohli být sankciováni, že ano. No a jak říkáme, aby jsme to spopularizovali, tak Petr se propojil i s Vidlákem, protože ten zase zastupuje, že jo, spíš to levé spektrum, stačilo, že jo, my jsme ta pravá strana, SPD Trikolora a další snad. A oni udělali i na to webové stránky, takže je to www.nekrmhydru.cz. A od té doby, co to už několikrát protáhli přes veřejné sítě, aby si to lidé přečetli, jak na to a kdo by se přihlásil, tak opravdu velkým nemám ponětí, kolik lidí už se přihlásilo tam, ale vím, že ani po necelém týdnu tam bylo snad kolem 5 tisíc, což se mi zdálo být jako hezké číslo.
Jo, na to, že nás ještě na sociálních sítích samozřejmě ten shadow ban a to zneviditelňování příspěvků běží stále samozřejmě, ale řekla bych, že to je dobré, že to byl dobrý počet, takže doporučuji i divákům, kteří to vnímají tak, jak my, najděte si na ty webové stránky www.nekrmhydru.cz a tam je přesný postup, jak toho dosáhnout, když nás bude víc než 100 tisíc. Výborně. Já jenom mám pro zajímavost, tak mainstreamových médií, například v USA, mají lidi už plný zuby, ale pozor, oni přecházejí, nebo ne přecházejí, ale ta mainstreamová média strašně ztrácejí, a nejenom média, ale i platformy jako YouTube ztrácejí svoje uživatele, kteří přecházejí do té takzvané alternativy, která, ale pozor, která v Americe už vlastně není žádnou alternativou, ale začíná se stávat novým mainstreamem. A ti lidé v podstatě to odůvodňují úplně jednoduchou věcí. Prostě nechtějí žádnou propagandu. Jednostranou. Nechtějí. Ano. Takže je to rozdělený úplně na pro, proti, ale tady teďkon, a já si myslím, že tohle to se přesune i do Evropy, tak začínají finančně dost ta komerční mainstreamová média krvácet, protože tam se opravdu masově odhlašují lidé z těch placených odběrů Ano. a ta média na tom hodně tratí. Jo? A ty lidé už se nevracejí samozřejmě a už se nevrátí, že jo? Protože ta Ano. A důvěra... Zdenku, víte, co je na tomhle ale kuriozní? No. Když si to tak vezmete, tak Amerika v očích lidí dřív bývala jako taková ta země svobody, země neomezených možností. Já jsem na tom kontinentu, já jsem v Kanadě žila 6 let, to jsem velmi rychle pochopila, jak omezené jsou ty neomezené možnosti. A v Ano. Kanadě ani tolik, tenkrát v těch 90. letech, to ještě nebyl Trudeau. Tenkrát v té Kanadě to bylo jako určitě svobodnější než ve Spojených státech, ale mám tam spoustu samozřejmě přátel. Ale teď si vemte, že u nich to, co vy popisujete, už se stává realitou. Ano, mají tam přes nějakých 320 milionů lidí, jo, ale ti lidé v těch zemích, ti Američané, nezažili totalitu. A přesto v některých ohledech, a nejenom co se týká těch médií, ale já i sleduju zasedání kongresu v noci, sleduju Tucker Carlsona, že jo, sleduju Ano. spoustu, některé i late night show, prostě pořád, teď budu příští týden asi 5 dní v kuse nespát, než se čtou americké volby, tak jako to dělám u každých voleb Jo, už tak to asi mi o tom 20 let, povídejte. protože to sleduju celou dobu. Doufám, že nepřijde ten šílený šok, myslím, ze 4. na 5., jak to zastavili ty počítadla. Jo. Já jsem, to bylo asi 4 hodiny ráno u nás, mám pocit, nebo tak, já vím, že jsem si říkala, to není možné. No, a to je jedno, ale že tam, i co se týká pohledu na COVID, i co se týká toho zeleného šílenství, Green Dealu, co se týká spalovacích motorů. Oni celý ten Green Deal, kdy ten Trump, ano, on uvažuje o tom, že uvalí cla, ale on prostě odmítá to, co tady Evropa s Green Dealem a ze vším dělá, civilizační sebevraždu. Ale chci říct, že prostě tohle všechno tam opravdu dostanete ty různé pohledy, ale i v tom kongresu. U nás skoro máte už pocit, že fakt se lidi bojí. Teď zase jsem byla na výslechu, že jo? Ale to už si Fakt. člověk na to pomalu zvyká. No, předminulý týden jsem byla na Bartolomějské, naposledy jsem tam byla v říjnu 89, tak No. jsem to říkala tomu pánovi, to jsem nečekala, že od 89. Tenkrát jste měli ty štíty, no, tak A za co, teďka ne. a kvůli čemu jste tam byla, jestli to není tajný? To teda, No, že... jasně, tak No. tenkrát předtím, než byl 17. listopad, v 89., tak byl 28. říjen. Byla taky na výročí republiky, byla demoška v Praze. A já co by 17-letá holka, bratr, co by
psychoterapeut v diagnostickém ústavu, že on tam pracoval, tak já jsem prostě jela za bráchu tenkrát podpořit tu demošku v říjnu. No a setkali jsme se v Bartolomějské. To by bylo 17, no. No tak prostě je to hezký deja vu se zase jít do Bartolomějské, ne do té dobré hospody naproti Konvikt, ale přímo na ústředí. No ale ať se vrátím k tomu, co jsem řekla, že v té Americe cítím, že ty názory dostávají prostor. Daleko víc než tady. Daleko víc než tady. Jo, dokonce i Britové už se pozastavují nad tím, co se děje v České republice. Že tady opravdu není svoboda slova. Rozhodně ne po tom slovu teda. Jo? A že tady jenom jediný názor je správný a ten brainwashing funguje všude. Ale to neznamená, že kromě něho ještě nezazní to jiné. A u nás to jiné už začíná být jako vehementně potlačováno. Že tady jsou lidé odsuzováni, vyhazováni z prací za svůj názor, ne v práci, ale ve svém osobním životě. To je i něco neslýchaného. A přitom my jsme si tu totalitu prožili. Teď my jsme tady, tak jak je možné, že v té Americe, že prostě ta různost těch postojů, názorů na kontinentě, který to nezažil, funguje, a to je správně, a u nás, kde jsme si to prožili a kde bychom měli mít sakra ty radary citlivosti na to, kdy už to není správné, no chodit k výslechu za názor není správné, že ano? Ano. Pokud ten názor není, a samozřejmě, že není nějak provokační, já jsem nikdy neřekla ani nikomu nevyhrožovala na rozdíl od některých vládou podporovaných starostů obcí a tak dále, kteří by některé lidi a lidi ze showbiznesu, kteří by nás všechny zabíjeli a já nevím, jako teď to je úplně, to je za hranou, ale ani to, tak prostě já nevím, no tak si dali asi o jednu čtvrtku víc, jako neměli by asi psát, když se napijou, ale někomu to přijde humorné, ale jako není to humorné, no a tak my si tady žijeme. Takže mě vlastně překvapuje, že u nás ta nevole z toho, že tady máme to deja vu toho, co tady bylo, že prostě není daleko větší. A naopak mám pocit, že jsem si myslela, že lidé v této fázi už prostě přestanou mít strach. Ale já mám pocit, že oni naopak se daleko víc stahují do sebe, daleko víc žijí v těch svých jako mikrosvětech té rodiny, toho klidu a vlastně přestávají to raději úplně všechno sledovat. Já mám několik přátel, kteří jsou opravdu jako vzdělaní chytří lidé, kteří se vždy o politiku zajímali. Oni mi říkali, Zuzko, my jsme si zrušili sociální profily, my jsme vyhodili televizi a my prostě úplně jsme to odsekali. A dokonce jeden kamarád mi říká, prosím tě, až budeš kandidovat, prosím tě, napiš mě, kdy jsou volby, jo. Protože já jsem to opravdu všechno vyblokoval. Protože my doma chceme prostě klid. Máme dvě malé děti, hele, my si užíváme svůj svět. A já je chápu. Určitě je jim líp. Ale, jak se říká, lidé bděte. Jo, je to tak, jak to, je to tak, jak to říkáte. Totalita může být jenom tam, kde lidé spí. Ano. No. Ono se říká, že ten, kdo zaspí v demokracii, probudí se v totalitě. No? Probudí se v ano, ano. A to mě někdy mrzí. No. Tak já tady mám... Já tady mám jeden takovej naprosto bizarní příklad, protože my teď se bavíme o té cenzuře, tak šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová v Kodani na summitu o demokracii představila jakýsi plán na posílení ochrany Evropské unie před dezinformacemi. A ona prohlásila, že je potřeba lidi proti údajným škodlivým, ne to říkám já údajným, ale z jejího pohledu proti škodlivým názorům, tak je potřeba lidi očkovat, protože považuje dezinformace za virus.
A samozřejmě tam hovořila o. Je pravda, že ona s virusem, že ona, co se týká termínu očkování, virus má bohaté zkušenosti. Myslím, že na nich nemálo zbohatla paní von der Tak Leyenová. jo, tak za ty kšeftíky s Bourlou zcela rozhodně. My se jinak ke covidu ještě taky doufám dostaneme, protože teď u nás samozřejmě ne, ale v Německu teda tam vyplouvají úplně šílený informace. Ale já se chci zeptat na jinou věc. No, ptejte. Pokud Evropská komise zůstane v tom složení, tak jak je pod vedením Ursuly von der Leyenové, No. a tady nehraje roli to, že její pravá ruka v cenzuře paní Jourová už skončila, oni jsou tam jiní, ještě horší možná. Já se trošku bojím toho, že oni nám tady zavedou takovou cenzuru, že my si prostě tady už ani neškrtneme, na rozdíl třeba od té Ameriky, o které vy jste mluvila. A Ano. já osobně jsem v Americe byl v březnu a tam opravdu můžete mluvit, říkat. A co mě překvapilo, tak v New Yorku, když se bavíte s tou protistranou, tak Ano. oni na vás neútočí, oni se vás dotazují, proč si to tak myslíte, Ano. a oni s váma diskutují. To Ano. ta Evropa je úplně, a tady je to jedno, jestli je to Česká republika nebo Německo, jo. Tady ty lidi se jdou pomalu pozabíjet kvůli názoru. Však Zdenku, jenom se podívejte na absolutně rozdílné složení Twitteru, kdy Twitter od doby, kdy ho má Musk, vlastně opravdu v mnoha zemích je daleko, daleko víc konzervativní, zatímco u nás v České republice Twitter se stal platformou opravdu, ale opravdu progresivních liberálů. U nás na Twitteru, já tam jednou za čas, protože já neumím moc psát v krátkých větách, ale nestíhám si dělat fakt už úplně všechno u práce, jako i spravovat si ten Facebook, když mám 100 tisíc lidí, že jo, a psát si ty příspěvky prostě zabere čas, člověk to dělá někdy po nocích, ale to. Ale já, když tam dám statu, cokoliv napíšu, tak já jdu pryč, já raději nečtu vůbec ty komentáře, protože to je, jako to už ani, jako tak obnažená sprostota, Ano. výhroušky, ale to je Twitter Česká republika, ne Twitter, nebo teď se tomu vlastně říká X, no já pořád říkám Twitter, ale to je fenomén v Česku. Je to. Jako v těch jiných zemích není zastoupení liberálů majoritní na tom X-ku. To je tady Není. fenomén, ale je pravda, že je to i logické, protože Twitter hodně dávala do kampaně a začala prezentovat jako svůj komunikační nástroj ODS-ka od příchodu Petra Fialy a vlastně, co se z ní stalo, že ano? Progresivní liberální levice. Takže asi odtud vítr vane, ale určitě těch aspektů je víc, jo, ale je to prostě, je to paradoxní, no, jak jsme, my jsme pořád ti Švejci, no, někdy to už není k smíchu, no. Je to tak, jak říkáte. Mně napadla teď na vás jedna otázka. Jak si vysvětlujete ten šílený ideologický, ideový a politický obrat ODSky vlastně z konzervativní strany na tu totálně liberálně, to ani není liberální, jo, to bych No. liberály urážel, ale na tuhle No, tu jenže ono to slovo progresivní. už naznalo bohužel posunu, že? Ano, ano, To už ano. není to slovo, to nevýznamově už úplně se vyprázdnilo, protože liberalismus 20 let zpátky byl úplně jiný pojem. Já chápu liberalismus v ekonomice, ale co oni teď, nebo způsob, jakým liberalismus je prezentován, je prostě naprosto pomýlené. Ale bohužel se ten výraz pro ně používá, stejně jako oni pořád říkají, že jsou pravice a zvyšují tady všechny daně, co jsou, a pokud některé nejsou, tak si ještě musí stihnout za ten poslední rok vymyslet pár užich udělali. Jo? Takže jako slovo pravice je taky úplně zdevalvovaný.
Ale to zdevolvovaly média, protože pokud Ano. říkají o uskupení Spolu, že je pravicové, tak to je snad největší pomýlení smyslu, protože jestli se něčím pravice vyznačuje, tak je to tím, že pravice daně snižuje, nikoli zvyšuje, pravice nechává peníze lidem a ne státu. A pravice chce štíhlý stát. Jo? Máme tady úplný opak, takže ano, média se podílí tady na tom, tady na té devalvaci těch slov. Ale já jsem se ptal na tu ODS-ku, jak podle no, vás na tu ODS-ku. jak Jo, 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 k tomu došlo, no. No. Podívejte, já jsem to vnímala od příchodu do sněmovny už celkem intenzivně. Že to zbližování stopkou a s tím v té době nějak možná ještě liberálním, ale v každém případě progresivním proudem tam nastává, že tam ta tendenčnost jako vypořádávat si, bojovat jako Mirka Němcová 50 let starý bitvy a pořád bojovat proti údajným komunistům, když vlastně myšlenkově komunisti, oni byli sami a spousta z nich i dříve stranicky. Takže vlastně jsem říkala, s čím vy to tady bojujete, tady máte mladé komunisty u Pirátů. Takže já jsem tam vnímala jako tu proměnu a v roce 2018 už hodně intenzivně, já už vlastně od léta 2018 jsem přemýšlela, že odejdu. Já jsem vlastně přemýšlela, že odejdu dřív než Vašek. Aha. Vašek teda odejít nechtěl, že jo, Vaška vyhodili. Vašek myslel, že ta pozice rebela tam mu svědčila, ale že bude nějak udržena, no nestalo se. Ale já jsem nad tím přemýšlela už dříve, jo, protože jsem dala, já jsem to vysvětlila, já jsem dala slib občanům a já jsem nedala slib straně, já jsem dala slib při svém svědomí v zájmu českého národa. A já jsem svůj slib dodržela, a hlavně já jsem nikam nepřeběhla, že jo? Já jsem, a to každý, kdo má tu čest zkusit založit stranu, tak ví, co to je, vybudovat to, jdete do totální nejistoty. Já jsem nešla do jistoty. Já jsem šla do totální nejistoty, kdy jsme začali budovat s Václavem Trikoloru, že ano. Takže já jsem rozhodně nešla za lepším, jak mnozí přeskakují, jo, já jsem šla, ale proč? No, protože oni už dávno nesledují zájmy občanů České republiky, protože oni už opravdu poslouchají a jsou loutkami ať už Bruselu nebo Langley. A nebo Berlína. No, jasně, jasně, jasně. Jako řekla bych, že ten Brusel je primárně, ale to Langley a vůbec ten postoj. Jako vždycky vemte, jak může tato strana podporovat ve volbách radikální komunistku Kamalu. Ty to je úplně jako, to si úplně řeknete, jako ti lidi se zbláznili. Jo, jo, já jsem právě... Ale je také možné, Zdenku, víte co, já jsem byla konzerva a byla jsem v té fakt jako tradiční patriarchální rodině vychovaná od začátku stejně, takže já jsem nikdy nikdy neměla ani v tom mládí, jak se říká, že mládí seš liberál, protože jako, že máš srdce a pokud do 40 nejsi konzervativec, tak nemáš rozum. Ano. Tak já jsem byla vždycky konzervativec, ale je možný, že ty lidi byli vždycky prázdný nádoby a záleží, co do nich nalili. Já jsem to měl podobný jako vy, já jsem byl v těch 19-20 teda taky, dneska se tomu říká sluníčkář, ale v nějakých 25 letech se to zlomilo, protože jsem začal opravdu si všímat hodně. Začalo to médiema. Začalo to hlavně Českou televizí, kde mě tam začalo vadit, že jeden den řeknou zprávu tak a 3 dny na to úplně otočí a řeknou to jinak. Takže jsem se začal zajímat a zjistil jsem, že věci nejsou tak, jak se prezentují a jako člověk se takzvaně vyvinul, jo, takže já jsem dneska taky takovej ten typický konzerva. Ale Zuzko, já ještě s váma, protože vlastně 5., to je za pár dní, jsou ty prezidentské volby v Americe, stojí tam proti sobě tedy Kamala Harrisová, to je ultra
Já si myslím, že ona... To je radikální komunistka. Jako ale opravdu radikální levicový politik. Jako ale opravdu... Ona je ultra. No jasně, ale, ale hlavně i ona je loutkou. Vždyť se na ní podívejte, no, kromě toho, že se hystericky směje. Já se teda taky ráda směju, ale já se ráda směju na lidi, a ne, ale ona se směje sama sobě. To je děsivý, jo. Jo, já jsem některý ty její vystoupení viděl a říkám si pro boha, jak takhle může někdo veřejně vystupovat. No, já jsem chtěl mluvit spíš o Trumpovi, protože předpokládám, že ty volby vyhraje. Ty průzkumy tomu nasvědčují to, co sdílí evropská média. To jsou naprostý lži a manipulace, protože například německý Die Welt... Extrémní, to je, fakt jako směju, no. To je, ale poslouchejte mě, co udělal německý Die Welt. On napsal článek o tom, jak tam teda po sobě plivou ty dva tábory a jak Harrisová řekla proti Trumpovi to, Trump proti Harrisový ono a tak dále. A do toho, aby tam Die Welt nemusel dávat ty skutečný průzkumy, že ten Trump jako drtivě vede, protože on prostě má drtivou podporu v té Americe, ano. Tak oni tam dali graf, takovej jednoduchý, kde je hlava Harrisový, hlava Trumpa a jsou tam procenta té podpory, jakože jo, takhle to na vás působí. A dole pod tím malým písmem je napsáno koho byste volili vy, kdybyste mohli volit jako Němci. Jo, a už je to, a je to tam půl na půl. A je to úplně něco jiného, prostě naprostej nesmysl. Ale je to taková manipulace odporná. Takže to jsem ale odbočil. Já se chci bavit trošku o Trumpovi, protože samozřejmě já Trumpovi fandím z několika důvodů. Hlavně, že on je taky konzerva. Já se nedomnívám, že by, když vyhraje prezidentské volby, tak, že by to byla nějaká jako hodně velká výhra pro Evropu jako takovou, potažmo i pro Českou republiku. Já jsem četl na Die Welt článek, který napsala nějaká bývalá jeho členka, já si nepamatuju její jméno, z jeho administrativy bejvalý. A ona tam popisuje vlastně to, co Trump tehdy udělal, například s plynem. Trump uvalil sankce na Německo, jo, o tom se tady neví. On uvalil sankce na Německo za teda odběr plynu a surovin z Ruska. Nicméně v té době byla u moci Merklová, takže když Trump později přijel do Německa a setkal se s Merklovou, tak Merklová mu dala teda na výběr, řekla mu dobře, my budeme brát ten váš americký LNG, není problém, ale musíte nám ho dát za levnější cenu, než nám dodává Rusko ten zemní plyn. Takže tam potom došlo ke shodě na tom, že část surovin půjde z Ruska a část surovin budou dodávat Američani. Jo, prostě diplomatická dohoda. Nicméně, Trump samozřejmě je America first. A on bude hájit Ameriku a on se bude snažit tu Ameriku postavit ekonomicky na nohy. A ta Amerika má největší, ano, má ano. Šílený dluh, jako historicky nejvyšší, že jo, takže jenomže padá. Ale dopovídejte to a já se k tomu vyjádřím. Už jenom jednu větu. Já se nedomnívám, že by Trump bral jakékoliv ohledy právě na Evropskou unii. Naopak on ještě přitvrzuje i v tom, aby Evropská unie dávala víc peněz do NATO, víc peněz na tu takzvanou obranou politiku. A
Já se obávám, že ať zvítězí Harrisová nebo Trump, tak prostě ten tlak na tu Evropskou unii bude stejně pokračovat. Až poslední větu už jenom k tomu. Merklová, ať byla jakákoliv, i když teda nastartovala tyhle ty šílené změny, tak přece jenom jednu věc ona držela pevně v rukou a nepustila ji. A to byly ekonomické zájmy Německa, kdy si uvědomovala, že německá ekonomika stojí právě na levných dodávkách surovin z Ruska. A na náš úkol. No samozřejmě. A já se vás chci teda zeptat, jak já to vidíte, jak tohle to vnímáte já Trumpa, vy? Že ho sleduju 2016, jsem samozřejmě měla radost, když se stal prezidentem, když jsem byla ve Spojených státech v OSN, protože jsem za sněmovnu vlastně jezdila, já jsem byla v té meziparlamentní unii a jezdila jsem do OSN jako zástupce sněmovny na ty migrační otázky a migrační otázky se vždycky řešily v New Yorku, tak už tenkrát v 2 OSN vlastně jsem si koupila tu červenou kšiltovku tu červenou kšiltovku MAGA, že jo, Make America Great Again, takže jsem mu 2020 měla celou dobu na hlavě, jak jsem to sledovala, no a třetí den už jsem si ji sundala, protože jsem viděla, že je to průser. Jasný. V těch volbách, takže já jsem mu fandila i samozřejmě po druhé. Teďka ano, on má výrazný náskok, ale podívejte se, co tam jako jeden pokus oficiální, další dva nějaké, jo, když spackáte jeden pokus o atentát, tak teda jako už si dát, už sakramentsky jako o druhý se nepokoušíte, jo. Tam byly další dva, který jsou jako diskutabilní, já nepopírám, ale dva byly. Plus to, jak ta Amerika je opravdu v tenzi a ta občanská válka, protože ti lidi opravdu se tam necítí dobře. Ta občanská válka, já si nejsem jistá, jestli ona, protože když vyhraje Kamala, tak ta ekonomická situace půjde tak, bude tak moc v háji, že ta válka bude, protože ti lidi už to nezvládnou. Ano. Když vyhraje Trump, tak víme, jak tady ta progresivní levicová lobby dokáže vytvářet demonstrace, potyčky, takže já osobně si myslím, byla bych ráda, kdyby tomu tak nebylo, že ať vyhraje kdokoliv, tak ta Amerika v klidu nebude. Nebude. V tom co se týká jeho zájmu, ano, on prostě America first, konec konců my to máme taky, Česká republika na prvním místě, to musím jako člověk objektivně se snažit zhodnotit, vnímám, jako naprosto správně pro ty Američany, to vnímám správně. A teďka ten pohled na nás. Ona absolutně, a Amerika absolutně nejede v těch liniích toho Green Dealu a Trump v něm vůbec nebude chtít pokračovat. Co se týká na to, já jsem četla, ale ne v našem tisku, ale v zahraničním tisku, jsem četla několik článků a úplně takhle razantně, jak vy mluvíte o jeho podpoře jako, nebo snaze, aby se do toho sypalo víc a víc peněz, tak ba naopak z toho článku vyznívala úplně ne takhle tvrdě. Aha. Jo, on totiž obecně, vemte si, že ono obecně za republikánů, kromě Bushe, války nebyly. Ano. Jo, Blízký východ a všechno to byly vždycky demokratičtí prezidenti. Že jo, podle mě nejlepší Amerika, která byla Amerika Reaganova 80. let. A to byla ta Amerika těch možností, jak se o ní vykládá. To byl ten jejich American Pie. Ale já osobně si nemyslím, že to tak je, protože on opravdu ty konflikty nechce vést, nechce vyvolávat. Samozřejmě, že víme, že je tam velká zbrojařská lobby. To.
ale vemte si, že on je v prvé řadě obchodník. A tam, kde se obchoduje, tam Ano. se nebojuje. Ano. Jo? Protože buď se bojuje, nebo se obchoduje. Ale země, které spolu spolupracují, proto já vždycky říkám, že bychom v těchto věcech měli opravdu v rámci obchodování, to není diplomacie, to je zase jiná linka, jaký si udržovat vztahy diplomatické, ale v rámci obchodování my bychom měli být země všech azimutů, protože my musíme podporovat naše podnikatele. A Česko bylo vždycky pro exportní země. A u toho Trumpa ten naprosto zásadní důvod, proč si přeju, aby vyhrál, bez ohledu teďka tu ekonomiku trošinku odsunu, je, jako co je nejdůležitější v našem životě, žít. Ano. A on opravdu opakovaně a neodstoupil od toho doteď. Říká, že ve chvíli, kdy vstoupí do Bílého domu, tak ukončí válku na Ukrajině. A teď se, a to je pro mě, protože když vidíte, jak oni tady po dvou letech málem zoufale, to, že samozřejmě oni tam nahání lidi v ulicích v Zakarpatské, to já vím od Ukrajinců, kteří tady žijí dlouhodobě, já mezi nimi znám taky spoustu lidí, jo, a z té Zakarpatské oni se sem přemístují, protože oni nehodlají ty táty a ty kluky, oni nechtějí bojovat. Jako teď oni vůbec dávno nech, ale ale ten Zelenský to neustále dále hrotí do stylu, a už zaznělo i několik komentářů, že by země východního bloku, no tak to jsme my. No jistě. Mělo to maso pro ty zbraně dodat. Že to říkám takhle hrubě, ale je to o životě a smrti. A jestli Trump opravdu navzdory tomu, že tam Amerika má svoje silné zájmy, ukončí tuto válku, tak za mě má splněno. Já vám to řeknu takhle jednoduše. Protože k čemu mi bude dobrá ekonomická situace, když budu mrtvá. Takže asi tak. Jo. Ne. A ta ekonomika, to je ta druhotná věc. No samozřejmě, on chce uvalit cla, že jo? Já to chápu. On chce pozvednout jejich průmysl, jejich zboží. Oni v tomhle, ale vždycky byli, to jsem vnímala i v Kanadě, tam všichni jezdili Buickama, americkýma autama, málo kdo měl Japonce, málo kdo měl Němce. To oni opravdu vždycky tlačili ty svoje značky, stejně tak elektronika, drobná domácí kanadská značka byla, jestli to, si to pamatuju dobře, to byla nějaká RCA. RCA, no, to byla nějaká jejich, jo, tak jak my tady máme svoje značky. Tak a ti Kanaďani opravdu kupovali svoje produkty. To třeba Češi, tím, jak se vlastně otevřely ty hranice, tak naraz si mysleli, co je z ciziny, to je lepší, že jo? A ono teda v kvalitě potravin, bohužel, byť je to v cizině už levnější než u nás v okolních zemích, tak ano, ta kvalita je lepší, ale já třeba už dlouhodobě chodím do míst, do domácí pekárny a už dlouhodobě si kupuju tvarohovej sýr od paní, která má kozy a ovečky. Já chci podporovat, jo, je několik firem, třeba zimní oblečení jsou výborná firma, jeseničáci kluci Vox, jo, nebo srovnatelný s outdoorový oblečení, jako je Mamut, je třeba šumperská firma Tilak, jo, já prostě opravdu se snažím ty naše prodejce podporovat. A když tím, a my máme tolik šikovných lidí, kteří ale právě v té konkurenci těch nadnárodních kolosů a s tím, že mají také omezené možnosti vývozu, bohužel, ano, tak je pro ně velmi, velmi těžké na tom trhu obstát. Ale my se k nějaké té, ne absolutní, ale k té soběstačnosti a podpoře našich podnikatelů musíme vrátit. Ale v tomhle ta Evropská unie nám logicky bude vždycky házet největší vidle, že? Zuzko? Takže za mě ten Trump je prostě, za mě volba Trumpa je volba míru. Já to
Já to vidím úplně stejně s tím Trumpem, jako to vidíte vy. Mě jenom akorát mrzí, že tady nemáme vlastně vůbec žádnou silnou politickou osobnost na té, řekněme, evropské úrovni, která by s tím Trumpem dokázala prostě ty věci vyjednávat ku prospěchu i Evropské unie. Co se týče teďkon bych se rád ještě zmínil o tom dění tady u nás doma. Mě to nedá, já se vás na to musím zeptat. Pokud byste šli třeba s SPD a s tím pro, nebo nevím, jak by ty dohody dopadly, do parlamentních voleb. A dostali by, já to říkám upřímně, já bych zrovna vám přál, abyste se dostala do sněmovny a dostali jste se tam. Dokážete si představit najít nějakou shodu, řekněme, s Babišem a dokážete si představit, že byste šli s Babišem, protože on prostě má ty preference, jaký má, do vládní koalice? A druhá otázka je, když už se bavíme o tom Trumpovi, protože Babiš je přece jenom taky silný biznismen. Myslíte, že on má ty kompetence a i ten správný politický, řekněme, směr na to s těma Američanama, pokud Trump vyhraje volby, nějakým způsobem vyjednávat a udělat pro Českou republiku něco pozitivního v tomhle směru? To je taková těžká otázka. Ano. Já půjdu od začátku. Tak Určitě. my vlastně s SPD Trikolora, že spolupracujeme už od těch komunálních úspěšných voleb 22, kde vlastně se SPD poprvé podařilo, a to říkal i Tomio, že určitě, že zcela jasný díl na tom má Trikolora, že poprvé se prorazila ta 5% hranice pro SPD v Praze jako hlavním městě. Takže my od toho roku 22 vlastně ta spolupráce probíhala. Na letošní rok jsme vlastně podepsali i tu smlouvu pro evropské a krajské volby a po evropských volbách se k nám vlastně ty strany, které neuspěly dobře na stejné straně spektra, to myslím pro a svobodní, v některých krajích vlastně přidali a kandidovali společně. Tomio a my spolu vždycky mluvíme v těchto věcech na rovinu, tak Tomio, my už po těch krajských volbách, kdy jsme byli v tom, říkal Zuzko, s Trikolorou spolupráce pokračuje nadále. To je samozřejmé. Ale samozřejmě, vzhledem k tomu, že vidíme, co se stalo na té levé straně spektra, stalo se to vlastně, oč nás voliči dlouhodobě žádají. Spolupracovat. Ano. Spolupracovat, aby jsme měli větší sílu, aby nepropadaly ty hlasy. Vlevo už to udělali, že ano. Tam vlastně, protože pro lidi to KSČM je prostě červený hadr pro mnohé a já to naprosto chápu, takže to byl velmi šikovný marketingový tah, to teda musím uznat, byť je to konkurence, ale velmi šikovný marketingový tah, to takzvaně přejmenovat do těch, nebo dát tomu tu značku Stačilo do evropských voleb, kterou vlastně už teďka registrovali a pod tou značkou Stačilo vlastně budou kandidovat oni, zřejmě dle toho, co vím, tak i sociální demokracie a další možná malé levicově konzervativní subjekty. A pak jsme tady my napravo a logicky ta spolupráce se nabízí. No a buď se zvolí platforma, jakou ji udělali nalevo, anebo bude rozhodovat, a to je logické, tak to vždycky je, že rozhoduje ten, kdo tahá za delší konec. Jasně. A to znamená SPD. Buď protože vlastně máme ten zákon, podle kterého máte těch 8% kvórum, pokud je to koalice,
koalice dvou, potom myslím 11%, když je to koalice tří. Ano. A ono to kvorum jako je velmi nebezpečné. Nikdy nevíte, jaké nové subjekty vstoupí do hry, kde se co ještě roztříští, protože já mám pocit, že namísto toho, aby rostla konkurence, názorová konkurence těm vládním stranám, tak neustále vznikají nové subjekty na opozici. Jo. Což mě je z toho vždycky akorát tak smutno, protože oni pak mají 0,01 a prd z toho, jo. Že to říkám takhle lidsky. No, je to ale, tak. Takže koalice je hloupost, takže buď bude ta platforma té pravicové konzervativní politiky pod hlavičkou SPD, anebo, a jak říkám, to nechci předbíhat, protože opravdu o tom s Tomiem a s Radimem Fialou jednáme. To je ještě otázkou jednání, ale každopádně ta spolupráce pokračuje dál. Nevím, jak co se týče dalších stran jako pro a svobodných, ale z toho, co jsem zaznamenala, tak pro o to má zájem. A co se týká svobodných, tam teďka nově obhájil status Libor Vondráček jako pan předseda, což jsem mu blahopřála Liborovi, ale vím, že pan místopředseda Mirek Havarda dlouhodobě pro tu spolupráci je. Takže ale to si musí oni, že ho vykomunikovat interně nejdříve sami, takže nemohou mluvit, jak to nakonec dopadne, ale ta jednání se vedou. No. A pak ještě nevíme, kdo nový vznikne a ještě vstoupí do hry. Já jsem tak nějak v duchu doufala, že si pan Kalousek založí tu stranu, aby konečně vznikla nějaká, ne, že bych byl můj oblíbenec, to opravdu ne, ale ve smyslu politického smýšlení, byť mu neupírám, že je brilantní rétor a chytrý člověk, ale názorově je úplně někde jinde. Ano. Ale byl by konkurencí toho spolu, byť si myslím, že stejně to, co on by jim odebral, tak by postupně potom spoluprací s nimi znovu dolepil. Jo? To nejsem naivní, ale aspoň by tam nějaká konkurence u nich byla taky. Protože oni už prohlásili tedy podle mě vcelku dost nechutně na výročí vzniku Československé republiky 28. podepsali nějaké to jejich memorandum, že spolu jde spolu. Ano. Tak nevím, proč tak zneužili teda státní svátek, tak asi si to chtěli lépe pamatovat, ten datum. No. A co se týká spolupráce, no Zdenku, politika je umění možného. Ano. A já jsem schopná, já už jsem překonala spoustu věcí, kdy třeba v minulosti, a já v tomhle, jako si myslím, že já dokážu mluvit s každým, i když v minulosti mohl být nějaký šrám. Protože důležitý je ten společný zájem. Něco změnit, něco pro ty lidi udělat. Já definitivně vím, kdybyste se mě zeptal, s kým nikdy nepůjdu, tak rozhodně určitě vím, že bych nikdy nešla s nikým z té vládní pětikoalice. To vím zcela jistě. Dobře. A to se říká, že politik by neměl dávat ultimátní ty, ale taková jsem já a když jsem si něčím jistá, tak jsem si tím jistá. Protože to si jako nedovedu představit. Jo? A já, pokud si věci neobhájím před svým svědomím, tak pro mě jsou neobhajitelné. Co se týká spolupráce s Andrejem Babišem, ano, spousta bodů programu je rozdílných. My žádáme referendum, my žádáme vystoupení, my žádáme zodpovědnost politiků, my žádáme spoustu věcí, které on v programu nemá, my hlavně jsme pro nižší daně, protože opravdu i v rámci té spolupráce SPD s Trikolorou, tak SPD byla více, jak kdyby dřív v minulosti, byla středová, Trikolora vyloženě pravicová. Ale SPD už se taky vlastně posunulo doprava, kdežto Andrej Babiš, no on je takovej, jak se to zrovna chce, ale obecně řečeno bych řekla, že ta středolevá orientace tam je. Ale pokud chceme něco změnit, tak se musíme domluvit. Já si ovšem ale myslím, protože multiprocenta vycházejí v skutku dobře, byť v Bruselu se vždycky děje něco úplně jiného, než on říká tady, ale prostě
lidi pořád mají pocit, že ten Brusel je daleko, byť o našich životech rozhoduje daleko víc než ta sněmovna Tak, tak, a tak. ve finále. Ano. Ale určitě bychom to jednání otevřeli a jak říkám, vždycky rozhoduje ten, kdo táhá za delší konec a i Tomio, i Radim Fiala se vyjádřili, že si to dovedou představit. Jenom chci říct tu svou teorii, pokud ty procenta on bude mít takové, jaké bude mít, tak si myslím, že pro něho nejelegantnější řešení je menšinová vláda a střídavě se bude opírat o podporu toho, kdo mu v daném bodu zákona tu podporu dá. Myslím si, že pro něho je to nejvýhodnější a myslím si, že on si na to tak myslí. Aha. Ale víte co, já jsem i do té vysoké politiky, byť politikou žiju celý život, vlastně ten můj nejdůležitější stimul, že to chci dokázat, protože já jsem předtím 9 let pomáhala ostatním, ale nekandidovala jsem, ale bylo právě ta situace ve školství. Ta situace, jo, samozřejmě, že postupem času a v té sněmovně tím, že jsem překládala, abych to měla brzo vždycky ty materiály z Evropské unie, tak další témata, které jsou mi blízký, je vůbec jako fungování Evropské unie, všechny ty legislativní věci, vůbec ten stav, v jakém to tam je, proto jsem i kandidovala do Europarlamentu a školství samozřejmě také, sociální politika a zahraniční politika, jo, ale to školství je mi vlastně, to školství byl ten důvod, proč, když jsem byla na 3. místě kandidátky, jsem přerušila živnost, protože jsem měla soukromou jazykovou školu, dala výpověď ve škole na konci školního roku, a rozhodla se, že z té trojky v Přeboloomouckém kraji nikdy víc než jeden poslanec tenkrát za ODS nekandidoval. A rozhodla jsem se, že prostě z té trojky musím skočit. Výborně. No, školství byl ten důvod a stále je. Tak, tak. A to je úplně skvělé, že jste na to narazila. Já jenom zopakuju pro naše posluchače, že neděláme přestávku, protože musíme dneska skončit vysílání dřív. To znamená, že naši posluchači mají teď nebo od této chvíle možnost i volat na studiový telefon 734 807 379. A samozřejmě posílat i svoje dotazy formou SMS zpráv. A máme tady první dotaz, tak já ho přečtu. Zdravím do studia Berlín sr. Skvělého, tak trochu našeho Zdeňka a váženou paní Majerovou. Chtěl bych jí poděkovat za velmi moudrá slova o válce na Ukrajině, v první hodině a pak se jí zeptat, zdali, potažmo, jestli bude pokračovat spolupráce s SPD do parlamentních voleb 2025, jestli neplánujou nějaké například turné lídrů po celé České republice, v závorce Okamura, Majerová, Reichl, Vondráček. Díky za odpověď a přeji vám oběma pevné zdraví a neutuchající drive do dalších bojů za lepší Českou republiku. PS, například turné s Ivanem Davidem mělo šmrnc. Zdraví Bohdan ze Slezska. Tak, ono už jste na vlastně částečně hodně z toho dotazu odpověděla, ale Bohdana zajímá pravděpodobně to turné, jo? Asi ta ano, prezence ano, ano. Přímá mezi lidma. Tak já, pokud to Bohdan možná nezaslechl, tak co se týká spolupráce SPD a Trikolory, tak tam mohu, ano, zodpovědně prohlásit, ano, spolupráce bude pokračovat, jen se musí ještě vyladit díky tomu, jak fungují celostátní volby, těm podmínkám, jaká to bude forma spolupráce, ale spolupráce pokračovat bude. A co se týká pro a svobodných, je to otázku jednání, takže až tohle bude oficiální, pokud se
domluvíme, pokud to tak bude a jaká to bude forma, tak určitě, určitě se o tom dočtete, protože určitě bude nějaká velká tisková konference, kde vlastně oznámíme, jak jsme se domluvili. Úplně si nejsem jistá, jestli se to stihne do Vánoc. To opravdu nemohu slíbit, protože to de facto nezávisí na mě, ale na více okolnostech a na ostatních kolezích i. A co se týká toho turné, já jsem ho dělávala vždycky. Já vždycky ráda jezdím po republice. Samozřejmě je k debatě, kde kdo bude kandidovat, ale já osobně si myslím a moc děkuju Ivanovi Davidovi, vyřídím i pozdrav, až s ním, jak s ním budu mluvit. Mě ty debaty bavily, akorát já bych jich dala asi ještě daleko víc a myslím si, že s Tomiem a s ostatními určitě leden, únor bývá poněkud jako lidé jsou takzvaně doma pod peřinou, ale myslím si, že s prvními jarními dny určitě nějaké akce v těch krajských městech a besedy a povídání si s lidmi. Já si myslím, že ten kontakt s lidmi, já vždycky říkám, že kontaktní kampaň je z mýho pohledu nejdůležitější. Samozřejmě moji kolegové někdo souhlasí, někdo nesouhlasí, někdo to má. Samozřejmě těch segmentů je hodně, potom média jsou velmi důležitá, tam nám nedávají moc velký prostor, jak víme. Takže aspoň ty sociální sítě to nějak suplují, i když ne docela, když tam máme ten shadow ban, ale je to mozaika více aktivit, které člověk musí dělat, aby byl v kontaktu s lidmi. Takže, ale ta kontaktní pro mě je nejupřímnější a je taková, je opravdová. Prostě vidíte toho člověka, zeptáte se, já jsem vždycky říkala jako na tom billboardu nebo plakátu, to jsem jenom holka z plakátu, že jo? Ale stejně tak za mnou, jako za každým je nějaký příběh. Jo. Zuzko, já mám na vás další dotaz, nebo respektive další téma. Vaším takovým silným politickým tématem je, jak jste zmiňovala několikrát, školství, a samozřejmě ano. Taková ta prorodinná politika. Já teďkon jenom se chci i s váma, i s posluchači v rychlosti podělit o páteční zážitek, kdy jsme byli si poslechnout v brněnské knihovně Jiřího Mahena přednášku s názvem Co znamená být trans, a to organizovanou politickou neziskovkou Transparent. Byli jsme úplně šokovaní, a to říkám doslova a do písmene. Za prvý proto, i když to je úplně jako nepodstatný v podstatě, ale překvapilo mě, že na to, že obě dvě tyhle ty instituce jsou i spoluhrazeny nějakým způsobem z peněz daňových poplatníků, tak tam byly zákazy natáčení, fotek, nesmělo se tam pořizovat prostě nic. Ale dobře, respektujeme to. Ovšem to odůvodnění, protože se jedná o citlivé téma, tak už to nás trošku, mě teda rozhodně, vyzdvihlo ze židle, protože pokud je to téma citlivé natolik, že veřejnost o něm nemá být zase až tak informována, ale není citlivé to, řekněme, předkládat malý... Tak to je něco naprosto... si myslím, ano. Jako neuvěřitelného. Ale... Takže takzvaně, já kdyby se mě někdo zeptal, co je to být trans, tak řeknu asi být v tranzu. Uh-huh. Ono i ten trans, být v tom tranzu. Myslím si, že tam někde bude zakopaný pes. No. Já vím, že to není k smíchu, protože to je šílené, co se děje ve školství. A o tom jsem teďka vlastně, k tomu jsem poskytovala i ten rozhovor, nevím, jestli jste četl, ano, ano. O těch rámcových plánech pana ministra Beka a dalších, to jsou děsivé věci. No. Já jsem na to právě chtěl narazit, protože my jsme se tam, já teď to vezmu trošičku bodově, jo? My jsme se tam zaprvé dozvěděli, že nejdůležitější je uspokojit momentální stav člověka, a tedy v tom případě školství i dítěte tím,
že budeme respektovat jeho volbu, tedy na změnu genderu a pohlaví, pro které se momentálně rozhodne. A já bych byl rád, kdyby se to trošku okomentovala, protože já mám na to takový názor, že je to naprosto to samé, jako když si feťák svůj momentální stav potřebuje uspokojit dávkou pervitinu do žíly. Což podle téhle logiky mu nejen, že tedy jako budeme dopřávat, ale ho v tom budeme i podporovat. A tady bych toho feťáka jednoduše zaměnil prostě za děti a ty drogy, ten pervitin za blokátory puberty a hormony a... No, kdybych šla do důsledku s tím feťákem, tak já vám, Zdenko, ještě povím jeden případ, pokud uspokojovat aktuální stav. No. Tak když jste teda zmínil to člověka, který je na drogách, tak třeba po LSD má teda momentální stav, že velmi rádi létají. Takže ano. Pokud momentální stav uspokojím tím, že ze sedmipatrové budovy budu chtít vzlétnout, tak můj momentální aktuální stav skončí mou smrtí. Takže to je taková hovadina. Mm-hmm. No ještě, že jsem tam s vámi nebyla, já bych asi bouchla. My jsme tam... Dopovídejte dál, dopovídejte to. My jsme tam bouchli, jo, to vám říkám. No mě by bouchli kamna, jak říkám, mě by bouchli saze, no. Já bych se začala asi smát. A nebo bych to pánovi vysvětlil. Ale druhá věc, která teda, a to jsem vystřelil z té židle, kdy tam začaly ta přednášející tvrdit, že blokátory puberty jsou plně reverzibilní, to znamená, že nezanechávají žádné následky a stav po přerušení jejich braní je vratný. A víte, co mě zaujalo? Že podle toho jejich výkladu, tak u nás se prý mohou dávat dětem už ve věku od 10 let. A mě to naprosto, úplně naprosto skočilo na paměť ta aféra v Německu z předminulýho roku, kdy LGBT neziskovka Regenbogenportal na stránky ministerstva školství německého zveřejnila reklamu právě na blokátory puberty. A to právě pro desetileté děti. Já to samozřejmě nepovažuju za náhodu. A já se vás chci zeptat. My tady máme země, které masově na tom západě, ve velkém, od tohohle z toho ustupují, zakazují ty afirmativní péče a tak dále a tak dále. A tihleti to tady prosazují. A ta Fialova vláda jim s tím jde na ruku. Úplně. A ministerstvo školství, které opravdu žije díky tam snad těch politických neziskovek, ti už snad dělají práci za ty úředníky, to je úplně děsuplné, ale přesně ODS jim jde na ruku, jako ono ve své podstatě každý vidí za takzvanou plošnou inkluzi Kateřinu Valachovou. Ale Kateřina jenom rozjela to, co nastartoval Petr Fiala za období svého krátkého ministerského pobytu na ministerstvu školství, než vstoupil do ODS. Za něho se začaly implementovat tyto věci. Hmm. Jo, pozor. Jo, třeba to ti jenom k plošné inkluzi, která je taky děsivá a snižuje kvalitu, úroveň vzdělání, péči o ty děti, které potřebují speciální péči. Prostě to je neoddiskutovatelně, jako to byl jeden z momentů, z primárních momentů likvidace vzdělání jako takového. Hmm. Jo, zlaté speciální školy a taky mnoho zemí se vrací k našemu modelu, který my jsme měli dřív. Jo, protože uvědomte si, když teda je ta řeč o té ekonomice, tak ekonomicky jeden asistent na jedno dítě, když máte v té třídě ty asistenty dva až tři, což už vám každý kolega, učitel řekne, že s tím se nedá pracovat, protože to už je moc, oni potřebují komunikovat, komunikují, každé dítě má, ale ekonomicky platíte tři asistenty. Ve speciální škole máte jednoho vystudovaného, ne asistenta s kurzem, vystudovaného speciálního pedagoga, který má třídu o maximálně 10 dětech, které mají blízkou diagnózu.
To znamená, buď třída dětí s autistickými problémy, nebo třída dětí, kde jsou narkoleptici a podobné jako zásadní civilizační nemoci, jako já nevím, jak to nazvat, ale prostě jo, děti s těžkým, nechci říkat lehkým, s těžkým, dejme tomu, Aspergerem, protože ADHD je takové, jako to se všechno dá zvládnout, stejně tak jako nějaké dysgrafie, dyslexie, to není, to jsou věci, které v té třídě zvládáte, ale když tam máte opravdu děti jako s diagnózami, které vás rozlišují jenom, že poznají, že ta, co má rezavý vlasy, se jmenuje Majerová. Tak a vy víte, že vlastně vy je nesmíte ani nechat propadnout. Ale jak se pak cítí ten čtvrťák, který se na tu čtverku nadře? Oproti tomuhle, který dostane, protože mu to ten kantor musí jí dát. Jo? A tam vzniká ta šikana, tam vzniká ta nerovnováha mezi dětmi. A děti jsou opravdové. Jo? Ano. Děti prostě jsou velmi citlivé na spravedlnost. Na to, jestli s nimi konáte stejně. A teď se vrátím k tomu, co říkáte. Blokátory puberty. No k čemu to? Ano, je to děsivý. Blokátory puberty se kdysi dřív používaly za úplně jiným účelem u problematiky, úplně jinými účely, než těmi uvést to dítě do totální disharmonie něčeho, co potřebuje prodělat v rámci vývojové psychologie. Dívky mají hormonální činnost vlastně od malinka. Tam u kluků ta sekundární sexuální zrání nastává až po tom 10. roce. Jo? Aha. Takže u kluků. A teďka, když si vezmete, a já to mohu říct z pozice mámy, dvou synů, že a taky učitelky, a učila jsem děti od 3 let až po přípravu vysokoškoláku na státnice, ať už soukromně nebo ve škole, ty děti v tom nejútlejším období, a víme, že v Americe k tomu někde chtějí málem přistupovat v době, kdy děti jsou v mateřské školce, to je období, ve 3 letech má to dítě to období vzdoru, že on musí se nějak vymezit. Musí ta závislost na té mamince se začít trošičku proměňovat na tu nezávislost. Protože tak to v životě je, že jo? Když chcete být musíte poznat obojí, abyste to uměli, abyste měli ty, věděli, co je co. A v tom období hledání se, já jako máma, která vychovávala oba dva syny, a tudíž jako člověk, kterým s nima byl nejvíc a byl stále, tak si vemte, to třeba na to nikdo neupozornil, já jsem to teďka nedávno, když jsem s jednou socioložkou říkala, aby se to tak ona říká, vidíte, to mě nikdy nenapadlo, tak já tím, že oni slyšeli, když jsem s nima mluvila, mě mluvit a na základě toho, že jo, to dítě od malinka učíte ho mluvit a moji kluci mluvili opravdu na kluky velmi jako plynule mluvili ve 2 letech oba, jenom Adámek měl trošičku problém ze ŠŽ a RŘ, což zra mám problém i já, to jsem nikdy nezvládla vyřešit, ale to je jedno. Ale ti kluci mluvili v ženském rodu. Ale ne proto, že by snad ti kluci se necítili být kluci, ale proto, že mluvili, jak mluví máma. Aha. A teď si nějaký poblázněný genderista řekne, že to dítě v tom, kdy to dítě si vlastně vůbec ještě třeba smrt si dítě začne vybavovat jako takový ten opravdu strach až zhruba mezi 6. a 7. rokem. Do té doby ty děti v sobě mají proto tolik nebojácnosti. Oni si neuvědomují dopad vlastně, co to je. A teď si vemte, že těmto dětem, které se hledají, já mám o 10 let staršího bratra, já jsem si taky hrála za autíčkama. No. My jsme taky měli ten koberec. A já jsem teda zcela definitivně vždycky byla holka. A to dítě v tom nejútlejším věku, kdy jako už by málem jim to chtěli v té mateřské školce, no to je opravdu to. To je šílený. Ale pokud oni chtějí zavádět blokátory puberty, ve které přesně, to je to
znovu, to je ta fáze puberty, kterou to dítě právě si musí projít, ať už zase v tom hledání své individuality, že jo, zase vymezení se vůči rodičům, že jo, o tom je ta puberta, to všichni známe a já když vidím kolikrát Adámka, jak dělá ty oči, tak vzpomínám úplně na sebe, že jsem vlastně dělala to též, ale to je v pořádku, to je zdravé, to je zdravé. A my už těm dětem jako rodiče jsme průvodci a oni se ukotvují, ale ty děti rozhodně ani v pubertě nejsou zralé na to, aby vnímali svůj život, jaký chtějí žít za 10, 20, 30 let. To tam není. Vždyť si vemte, že já bych řekla, že 9 z 10 kluků, když se jich v 18. pubertě zeptáte, jestli chcou mít rodinu, tak vám řeknou, že nechcou děti. Ha. Protože to je cool. Přece nebude trapnej. Ne, je puberťák, přece se nechce stydět. A teď oni vlastně na základě těch svých pošahaných konstruktů LGBT a nějakého ten gender, já vůbec, gender a pohlaví jsou dvě rozdílné věci. Pohlaví je biologicky, vědecky prokázaná věc, máme pohlaví jen dvě. Ať si vymýšlí 80, 70, 100, tak jak jsem to řekla, když jsem měla tam proslov manželství pro všechny a to řekl Lincoln, i kdybyste stokrát řekli, že psí ocas je nohou, pes bude stále čtyřnohý. Ano. A oni, ty naše děti, přesně tady v tom věku toho hledání se, což je tam mateřská školka od 3 let, a potom v té době té puberty, toho jejich ukotvení se ve své nějaké individualitě, a tu pubertu má každý různě dlouhou, já bych řekla, že kluci trošku delší, ale neříkám, je to zkušenost jenom ve srovnání tak jako s okolím. Dívky jim měly třeba, já jsem učila ten druhý stupeň, dívky tam jsem cítila pubertu už od 6 let. Kluci začínali blbnout až kolem té 7. Jo, to je moje zkušenost, tak byla. Jo, ale učila jsem 280 dětí ročně, že jo, tak není to úplně málo. A, takže, a ano, oni vlastně, oni zneužívají období nejistoty toho člověka k tomu, aby když on se sám potřebuje najít a nikdy mu do toho nikdo přeci nemluvil, aby mu vnukli myšlenku a já nevím, jako jestli je to módní, jestli si myslí, jako že je to cool tvářit se jinak nebo chovat se jinak. Nebo dokonce si myslet, že jsem kočka nebo ryba, nebo já nevím, co můžu být. Já ani neznám ty jejich různé diagnózy, já se o to odmítám, to, ale je to prostě, je to prach sprostý sociologický konstrukt, to je, co je gender, nic víc a nic míň, ale když jste chtěli ovlivnit a zničit národ, vždycky to bylo přes děti. A vždycky to bylo přes rodinu. Protože když zničíte děti, zničíte jejich vlastní já, jejich individualitu, jejich osobnost. A pak ještě rozvrátíte rodinu, což je to, kam všichni utíkáme, když je nám, nebo aspoň téměř všichni, ano, i rodina nemusí být funkční, ale pořád máme někoho nejbližšího. A když nám tohle všechno oni vezmou, tak ano, potom už je rozvrácená společnost. Pak už se jako gender a celá ta LGBT, to není nic jiného než zvrácená ideologie. Ale je děsivá, protože evidentně zabírá. A teď jsem nedávno i četla nějakou studii, kolik v Británii a v Americe je žalob na to, že vlastně ty děti v tom pubertálním věku, protože tam některý, to záleží na zákonech, že toho, kterýho státu ve státech a v Británii tam nevím, ale že vlastně litují té své proměny, ano, která je nevratná. A dávají žaloby. Tady je pěkný příklad právě z té kliniky GIDS Tavistock, kterou zavřeli ve Velké Británii. Tam bylo přeoperovaných přes 9 000 dětí a po uzavření té kliniky další 3 000 dětí čekali na tu jejich zázračnou, a to myslím ironicky,
péči potvrzující pohlaví. No jo, ale z těch 9 000, tak 5 000 vlastně dětí a rodinných zástupců podalo na tu kliniku Tavistock žaloby, protože Jasný. zničili. To zbláznili. A no, a Donald Trump, to je úplný závěr, protože už budeme končit, tak ten Je fakt tak jasně rychlý? Ještě je. můžeme? No tak máme za 5 minut půl 9, tak Ano. já nevím, jestli pospícháte nebo nepospícháte, ale můžeme klidně. Tak Klidně, klidně ještě 10 minut, tak můžeme, jo, pokud je dobře. dotaz a tak. Jo, no, počkejte, já se podívám. Jo, máme tady dotazy. Tak já to jenom zrychlím. Trump řekl, že tohle to ukončí. Žádný prostě kliniky, žádný přeoperovává, žádný blokátory puberty dětem Ano. nezletilým. Šli byste touhletou cestou taky? No samozřejmě. No samozřejmě, vždy to tady tyto instituce, tyhle ty neziskovky vůbec nemají média, od jakživa říkám, že do školy má mít přístup pouze učitel, žák a na třídní schůzkách rodič. Nikdo další. Škola má vzdělávat, učit a ne vymývat mozky. Jo? Vždyť oni by to chtěli, aby samozřejmě to chce tu výuku zahrnout. Nemá na to právo. Podle zákonu a rodičovství a podle práv dítěte a podle paragrafu 858. Jako do dítě, rodič má za dítě zodpovědnost, jo, a přesně, oni nemají právo, teď teda vůbec ne, protože ta výuka LGBT ještě není zakotvená, takže teďka vůbec nemají právo tvrdit, že rodič nemá nárok vyjmout své dítě, ale proto jsem taky psala v tom rozhovoru. Teď je to ale na vás, rodičové, protože teď je to opravdu na každým z nás, který je rodič. Já ve své podstatě vám řeknu, Zdenku, starší syn Matěj má 30, ten už ze školského systému to, Áďa bude maturovat, ale já ve své podstatě úplně lituju rodiče, který mají teďka děti, který jim jdou na základní školy, protože opravdu musí hlídat to, co se jejím dětem v té hlavě a jakým způsobem, jestli to půjde do hodin čeho? Občanky, estetiky, to je taky už teďka estetická výuka, některé školy mývají, to jsou takové ty výuky, do hodin dějepisu, No. že naraz budeme nacházet geje a různé nebinární osoby 2000 let zpátky, že jo? Tak když James Bond může být černý, tak proč by nemohl být Cezar třeba, Bůh ví co? Jo, to je Duhovej. překrucování historie reality. Já už se musím smát. Tady už člověk, já mám pocit, že si nepustí člověk normálně, byť se na ty filmy nedívám, ale já mám pocit, že už není film, ve kterým by nebyl jakýkoliv jiný vztah vždycky vtlačen do děje. Jako to je, ale já zase si říkám, jako víte, když moc dřete na pilu, uvidíme, jestli se to proti ním otočí, ale děti si musíme bránit. A když mluvíte tady o tom přeoperování, já se s dovolením zeptám, protože pokud ten zákon tam byl od určitého věku a to dítě šlo dřív, co dělali rodiče, bože? Kde Ano. byli? Jak tohle mohli dopustit? Je to tak. Zuzko, my máme telefon, já ho zkusím vezmout. Dobrý večer, vítejte ve Dobře. vysílání. Dobrý večer, Zendo, Pepa ze severu, zdravím paní předsedkyni Zuzanu Majerovou, dobrý večer. A já se chci Dobrý zeptat, večer. tam už to začalo přeci paní Valachovou v roce 2013. Tam přišla ta inkluze do škol a tím pádem se tam začaly objevovat tyhle ti lidé. Jo. Ale to nezačalo, A to je to, co jsem od říkala, té doby to Zdendo, je, že to musíme si málo kdo ví, uvědomit, že že lidi už to to je přes 10 připisují let. Kateřině, ale to začalo už A za, dneska když byl tohle to jsou ministrem všechno školství, tenkrát ještě následky nebyl těch členem mladých. ODS, to začalo za Petra Fialy, současného premiéra. On byl ministr školství. S ním začala implementace tohohle. Valachová ta jenom, protože on byl ministr chvíli, ono taky jako
od dob revoluce jsou dvě ministerstva, kde bylo víc ministrů než vlád, a to je ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo školství, tam se nejčastěji střídají. A tu Valachovou si lidi, ano, já jsem byla velmi kritická ke Kateřině a my jsme spolu strávili to období ve sněmovně a vždycky jsme se dokázali o tom alespoň bavit a respektovali jsme svoje pohledy, ale to já jsem nenechala na ní nic suchou v tomto ohledu. Ale ta Kateřina nebyla strůjce. Ona byla pokračovatel a lidi si ji pamatují proto, protože tou ministryní byla po celé jedno období, což mám pocit, jestli taky nebyla vlastně jediný ministr školství, který zvládl být ministrem školství celý období. Hmm. Proto to mají lidi zafixované, to její jméno. Mm-hmm. Tak to bylo, tak to je velice dobrý vysvětlení, protože já jsem měl taky za to celou dobu, že právě ta Valachová tohleto rozjela. Já jenom to doplním o informaci, že třeba v Německu, tak tam to rozjela na ministerstvu školství Ursula von der Leyenová. Jo? No. Tak to je jenom taková zajímavost. No, a máme... víte co, ono totiž, a já řeknu jeden velký nešvar. A to je jako, že co se týká vzdělání, opravdu po revoluci se jelo na setrvačnost, protože jsme měli výbornou vzdělanost, že jo, a výsledky. A bohužel setrvačnost a možná i samozřejmě úmysl po vstupu do Evropské unie zcela zřejmě úmysl úpadku, protože lépe se ovládají nevzdělanci než vzdělaní lidé. Ale problém u nás, těch ministrů, bylo, že to buď nebyli lidé ze školství. A nebo, že to byli akademici z vysokých škol. Ano. A všichni ministři, Beck typický, Fiala typický, Katka byla právní, Katka vůbec ani neměla s učitelstvím to. Busková si myslím, že taky nebyla, ale tam si nejsem jistá. Monsignor Pidha, ten to byl podle mě teda jediný, to je totiž jediný ministr školství, který bych řekla, že to dělal dobře. Monsignor Petr Pidha na začátku, to byl úžasný člověk. Mm-hmm. Ale problém je, že ve chvíli, kdy ministr školství je akademik, tak co dělá? Protlačuje kolegy, protlačuje akademickou sféru, dbá na to, aby vysoké školy měly peníze, které potřebují. Jenže školství a vzdělávání začíná základním vzděláním. A dokud na ministerstvu školství nebude sedět někdo, kdo ne z pozice doktorandských prací a sezení v kabinetu a 3 odučených hodin týdně, ale kdo z pozice toho učitele učil několik let plný úvazek a ví, v jaké pozici je a v jaké situaci je to základní, dokud se nezačne s nápravou základního školství, tak do té doby to nezachráníme. Protože tam se musí začít. Ale bohužel všichni ministři školství řeší pouze svou akademickou obec. Dobře, já teď přejdu k další SMS-ce. Paní Majerová, straňte se spolupráce SPD s ANO a tedy Babiše a Okamury, toho Okamury, co tady na rádiu pravidelně Babiše označuje za gaunera, lháře a podvodníka. Pak bude vhodné vnímat politiku nikoliv jako politiku možného, ale jako všeho možného. Olin Kala. Tak co na to říkáte? Já teda úplně nevím, já jsem Tomia nikdy neslyšela používat tady tyto expresivní výrazy. To, že osobnostně možná tam nejsou sympatie, to je docela dobře možné. Já se s ním bavím o spolupráci a u nás, předmětem našich jednání není komentovat ty ostatní, ale starat se sami o sebe, aby jsme dopadli co nejlépe, že ano. Takže to jsou osobní věci, ale tyto osobní věci jdou vždycky stranou, pokud jde o nějaký vyšší blaho nebo o to něco pomoct změnit, jo. A to moc dobře vím, že Tomio opravdu už je unavený z té opozice, z toho a opravdu chce, aby jsme tam měli
proto i vlastně my máme tu vládu odborníků sestavenou, jo, ať už Ševčík, ať už Danča Kovářová právnička, že jo, s paní senátorka, Ivan Noveský, energetika, jo, Zdeněk Koudelka, taky ústavní právník. Jo, máme opravdu jako kapacity ve svých oborech, které můžeme nabídnout. Jo, a jestli to mi o někomu takhle, víte co, no, nevím, v jaké situaci to řekl, jak byl expresivní, někdy se lidé nechávají unést, že se podívejte, jak vládní pětikoalice o nás mluví ve sněmovně. Já si myslím, že nás často je daleko odpornějšími vulgaritami a urážkami, a já neříkám, že to, co jste říkal, pokud by řekl, že je to úplně správné, já tyhle věci lidem říkám do očí a je neříkám, když nestojí vedle mě. Ani je nikam nepíšu. Já jsem zvyklá z očí do očí, ale každý jsme nějaký, každý to máme jinak, ale rozhodně si nemyslím a vím, že toto mi i v několika rozhovorech i řekl, že opravdu chce udělat maximum, aby jsme mohli prosazovat ten společný program. Dobře, mám tady další SMS-ku. Hezký pořad, otázka. Předpokládal jsem, že s panem Klausem mladším převálcujete ODS. Co se stalo, že pan Klaus to vše hodil za hlavu? Není vám smutno, když vidíte, koho Pávek vyznamenává? Kde je stud těch, co totéž odmítali od skvělého pana Zemana? Díky, Vašek V. Ano, to napsal pán moc hezky. Kde je stud. Oni žádný asi nemají, víte. Ale co se stalo? Ano, my jsme s Václavem právě proto, kam ODS začala směřovat, tak Trikolora měla vždy od začátku hlavní cíl být tou alternativou pro pravicového konzervativního voliče, bývalého voliče ODS. To byl náš cíl. Také, když jsme se podívali a vyhodnocovali si, kolik máme členů a dělali jsme si ty analýzy, kde jsme měli velké množství lidí, kteří opravdu Trikolorou zvolili jako svou první, vůbec první politickou stranu. Těch bylo nejvíce, ale co se týkalo straníků, tak největší zastoupení jsme měli, ano, z bývalých řad, ale ne těch pohlavárů, ale těch pravicově smýšlejících členů, kteří kdysi dříve byli v ODS. Nicméně, ta ekonomika, která je stěžejní pro pravicovou stranu, ta ekonomika šla víceméně do ústupku, protože pokud při zakládání strany a když založíte stranu, tak vy potřebujete být mezi těmi lidmi, protože ty média vám nedopřávají sluch. Novinky zrušily Václavovi ten jeho pondělní sloupek, co lidé rádi četli. Začali nás blokovat ve všech médiích, byť jsme byli poslanci. Jo, já jsem vůbec v České televizi nikdy nebyla. Tam to bylo až jako opravdu ten bojkot ze strany médií a média, když vás vyblokují, tak lidé o vás neví. A teď si vemte, že vlastně v době, kdy my jsme takhle rozjeli tu naši tour a opravdu jsme každý týden jeden kraj, denně 17 zastávek, to bylo neuvěřitelně vyčerpávající po obcích, městech, městečcích. Fakt jsme ty kraje projížděli křížem krážem a do toho přišel covid. Tak. Nemůže se stát nic horšího politické straně při jejím založení, než když vám do toho po čtvrt roce působení a zakládání těch organizací a kontaktů s lidma vlítne něco, jako byl ten šílený covid, který udělal na 2 roky skoro permanentní lockdown. Mm-hmm. A to byl opravdu málo kdo, já si pamatuju, že mnozí komentátoři v televizi, třeba na CNN, kam nás sem tam aspoň zvali, tam aspoň se snažili nějak o tu vyváženost a myslím, že snaží se doteď, byť jsem tam od eurovoleb zase dlouho nebyla, ale zase uznávám, že tam aspoň se nějak snaží, že se tam dostane sluchu i těm opozičním poslancům, což je správně. Ale oni měli v době covidu takovou častou otázku, jak covid
pomohl vaší straně v preferencích. Protože si mysleli, že my jsme vždy bojovali proti nouzovému stavu, my jsme bojovali proti tomu, aby děti se museli testovat, nosit ve škole ty šílené roušky, které de facto ve své podstatě byly nejméně hygienický ze všeho a zpětně vlastně do sebe. Všichni víme, jak to bylo, k tomu se úplně nechci vracet, ale my jsme vlastně od počátku toho covidu byli ostře proti všem tady těm zíralostem a dali jsme také několik žalob a taky jsme s jednou žalobou ústavního právníka Zdenka Koudelky jsme byli první, to tenkrát bylo i v jiných zemích v Evropě, protože to byla průlomová žaloba, kdy jsme vyhráli, že se lidé nemuseli v hospodě prokazovat negativním testem a tak dále. A bylo to vlastně to na základě to znovu otevření těch hospod, tak to byla opravdu žaloba, která tenkrát se nám povedla v rámci té střední Evropy nebo Evropské unie, bylo to i, jak říkám, v jiných zemích, ale nám jako straně, která začala ten covid, o nás takzvaně zastavil v rozletu. Ale absolutně. A vemte si, když tohle se děje a on tady s náma bohužel byl 2 roky a vydělá ten maximum a ono je to opravdu práce 24/7, tak někdo to vydrží, mně se to taky podepsalo samozřejmě na zdraví, to jako nebudu zastírat, že ne. Někdo to vydrží, někdo prostě a někoho to semele. Někdo prostě nemá, politika opravdu nezná víkendy a takhle. Já pro mě víkend znamená, já i když jsou o víkendu doma a nejsem v Praze, tak stejně pracuju. Ono vás to nenechá vypnout, jo? Pořád ano. Se něco jako děje, byť se snažím o víkendu aspoň na sociálních sítích to odlehčit, jakože je víkend něčím osobním, ale stejně to tak je. Takže to byl i důvod, ten Vašek byl extrémně vyčerpaný, unavený, pak byly ty volby ještě do toho 2020, o kterých od počátku tvrdíme, že byly podvodné volby v Americe Trumpa. Uh-huh. A Vašek v tu chvíli chytl takový pocit, že stejně nemáme šanci nic změnit. A tady v tom defetistickém pocitu nějak těch pár měsíců, já jsem nevěděla, že to jde do něj tak hluboko, protože člověk si zanadává, že jo, když odcházíte z té sněmovny a jste v té opozici, tak vždycky řeknete, na to má takovou tu větičku, já bych se na to nejraději, víte co, protože tam bojujete za prosazení něčeho, jenže v rámci opozice vás vždycky přehlasují, ale jsem tam, obzvlášť v rámci školství, se mi podařilo pár věcí prosadit, protože jsem věděla, že můžu obejít, já jsem v tu chvíli nehleděla na stranickost, ale na správnost toho návrhu, takže jsem obcházela i tenkrát ANO a sociany a všechny a snažila jsem se jim vysvětlit, o čem ten návrh je a že je správný, že jo, ne každý rozumí školství, tak jak já by zase ocením, když někdo se zaměřením na dopravu nebo zemědělství mě půjde vysvětlit, jo, takže já jsem se snažila vždycky i lobovat, takže pár věcí nám prošlo a já jsem vždycky, když 80 věcí neprojde a 2 projdou, tak já jsem ta povaha, která se raduje z těch 2, co prošly. Vašek byl ta povaha, který byl nešťastný z těch 80, co neprošli. Mm-hmm. A ten pocit zmaru ho prostě dohnal. A musím říct, že to bylo neplánované, nečekované, neavízované. On i řekl, proč to tak udělal, protože ty bys mě ukecávala, kdybych tě na to upozorňoval, takže on udělal ostrý řez, napsal facebookový status, který myslím si, že byl jeho nejosobnější status, jaký kdy Vašek napsal. On příliš osobní statusy nepsal o důvodech vyhoření a přišel do kanceláře, řekl mi tenkrát, otevři si, přečti si, co jsem napsal. Já říkám, co si mám číst, protože jsme měli do sněmovny. A on mi říká, no já končím. A mnozí lidé se furt ptají, fakt to tak bylo. Ano, tak to bylo. A dosvědčí to ti, kteří v té kanceláři tenkrát byli, což jsou 3 kolegové, kteří v té kanceláři dělali. Nikdo jsme to nevěděli. Ani hodinu dopředu, ani 5 minut. Nikdo. A jak jste to vzali v Trikoloře? No, jak jsem to vzala, tak v prvé řadě jsem na něho já, když jsou vážná, tak dostanu takový jako lauf, ale nejsou, jako že bych křičela. Spíš jsem nepříjemná.
ale musím říct, že myslím, že pár minut jsem byla hrozně moc nepříjemná. Protože jsem mu říkala, jestli to myslí vážně, že se úplně zbláznil, že kolika lidem dal naději, kolika lidem dal motivaci, kolika lidem dal důvod něčemu věřit, vstoupit. Křičela jsem na něho, že jsme na všech besedách vždycky říkali a že já to myslím vážně, že kdyby jsme měli být ti poslední dva, že to nikdy nevzdáme. A že teďka to háže na mě. A že já jsem ženská, on je chlap, že má být silnější, ne? No, tak, tak jsem, tak on mě nechal se vykecat, že jo? Pak ale... se vzal kabát a já jsem mu říkala, počkej, tak já musím svolat okamžitě předsednictvo, ne? Tak jako... No. Takže on odešel, pak se vrátil na to předsednictvo, oznámil to večer všem, no. Jo, já si pamatuju, že kolem toho bylo byla hodně... Byla to těžká doba, hlavně 4 měsíce před nejdůležitějšíma volbama, jo. To i mnozí političtí rivalové a i novináři z médií, a to mě nemusí mít rádi, říkali, to teda smekáme, protože my jsme si mysleli, že to je konec. Ale je pravda, že jsem prvních 14 dní skoro přespávala v kanclu a dávala věci dokupy, protože to byly vlastně před náma byly nejdůležitější volby, že? Takže ten 23. březen, kdy to řekl, jako teďka zpětně, kdyby jsme šli s Vaškem na pivo, tak mu řeknu, hele, mohl jsi to říct aspoň na ty Vánoce. Asi už bych si z toho udělala srandu, no. Ale byla to opravdu enormně vysilující a těžká doba. Ale zkušenost. Zkušenost, no. A můžu se vás, Zuzko, zeptat, myslíte, že by, nebo myslíte, máte nějaký poznatky o tom, jestli by se někdy Václav Klaus, tedy mladší, vrátil zpátky do politiky? Ne. Myslíte, že jsem se ho neptala skoro po každé, když s ním mluvím? Já bych se divil. Nenechá mě tu otázku ani doříct, ne? Ne. Jo. Já jsem to zkoušela, víte, já jsem to zkoušela tolikrát, ale já to stejně vždycky zkusím. No, člověku to nedá, no, já to znám. Ale on je spokojený. Jo. Je pravda, že člověku se jako uleví, ono to opravdu, ten stres, únava, máte to pořád v hlavě, nejde to úplně vypnout. Jo, Hele, pokud je spokojený, já mu to samozřejmě moc přeju, jo. Já jsem tam, vidím, že jo, za chvilku budeme zase lyžovat, takže my jsme oba lyžaři, teďka v létě pořád byl někde na kole, že jo, a takhle. Pokud cesta, kterou si vybrali, správná, já ji samozřejmě respektuju, ale jako samozřejmě vím, že jako byl oblíben, jo. Já si netroufám říct, jestli bychom i tak, kdyby neodešel, já si stejně myslím, že bychom těch 5% v tom 21 nedali, teda. Protože my už jsme po tom covidu nikdy neměli v průzkumech. A tenkrát to opravdu bylo o tom vytlučení klínu klínem a tenkrát ten antibabiš, a mě to i lidé napříč republikou říkali, paní Zuzko, příště budem volit trikoloru, ale teďka víte, teď to bylo důležitý. A já jsem jim tenkrát říkala, už tenkrát jsem říkala, vy jste si mysleli, že jste zvolili líp. Já si myslím, že to je zbláta do louže a možná daleko hůř. A měla jsem svatou pravdu. Naprosto. Naprosto. Protože horší vláda, než je ta současná, v této zemi nebyla. A myslím horší ve smyslu neschopnosti, nekompetentnosti, opravdu, zavádění totalitních opravdu manýrů, praktik, vyhazování lidí, cenzury, ostrakizaci názorů, to, kam dovedli ekonomiku a vůbec hospodářský stav této země, to, jak tuto zem de facto z ní udělali vazalskou kolonii Evropské unie svým servilním přístupem, přistoupením Green Dealu k migračnímu paktu. Tohle všechno, co Babiš neudělal, oni stihli. Strašný. A teď už mají i tu korespondenční volbu.
No, a to byla poslední otázka, na kterou já jsem se vás chtěl zeptat. Jestli nemáte obavy Mám. v parlamentních volbách právě z té korespondenční volby. Mám obavy, ale víte, ono i v těch agenturách těch veřejných průzkumů mínění, já vždycky říkám lidem, víte, ono je důležitý vždycky, kdo to platí. Jo. A někteří to platí stále, si Ano. někteří těsně před volbami, někteří náhodně, někteří vůbec, jako třeba Trikolora. Ale bohužel lidi tomu přisuzují daleko větší vážnost, já bych spíš jim řekla, že ať se soustředí na sázkové kanceláře, protože přece jenom tam, kde jde o peníze, tak tam se tolik nešvindluje. I ta Amerika já sleduju ty sázkové kanceláře právě, kde Trump teda jednoznačně už před týdnem měl 60%, protože, jak se říká přesně, tam jde o peníze. Ano. Tam se to nepokrucuje, protože ty zájmy jsou jinde, ale počkejte, Zdenku, teď jsem se zaciklila s těma průzkumama, ale vy jste, co byla otázka, vraťte mě zpátky na krk. Korespondenční volba. Korespondenční volba. Ale když se bavíte, ano, ale chci k tomu říct, když se bavíte, ať už s lidmi, kteří znají ty průzkumy, dělají v tom ze sociologii a tak dále, ta korespondenční volba u nás bude rozprostřena do 4 krajů. Aha. Oni ji dali samozřejmě do 4 největších, logické, největší počet obyvatel. To znamená Praha, střední Čechy, Jihomoravský, Moravskoslezský. A dle toho zákona se tam ještě píše, že budou různě tyto 4 kraje přiděleny. Z čehož mi vyplývá, není to tam explicitně, že tím zřejmě myslí, že třeba Austrálie bude volit Prahu, Severní Amerika bude volit střední Čechy, jo? Že to Aha. takhle rozprostřou. Ty velké kraje samozřejmě jsou logické, protože tam je nejvíc obyvatel, největší volební účast, že ano. To chápu, to si nahráli, jo. Ale zase pozor, a tohle vám opravdu i ti lidé z agentur a všichni řeknou. Vy můžete něco ovlivnit. Vy, ano, můžete, což jsem měla obavy v té Gruzii, teda úplně naštěstí to dopadlo dobře, ale byla jsem z toho nervózní. Ale vy můžete člověku, který má 6 nebo 7%, tak ano, já věřím tomu, že to lze stáhnout na 4,9 a jste v čudu. Ale ve chvíli, kdy máte 10%, to by byl už podvod takového rozměru. Oni můžou sfalšovat něco, ale nemůžou to úplně otočit na ruby. To prostě, a tohle neříkám já, tohle říkají lidi, kteří tomu rozumí. Lidi ze staťáku, jo. Takže, protože já samozřejmě, že mám obavy. Tak, jak mám obavy znovu, jako podle průzkumu i právě podle těch sázkových kanceláří, podle nálady v Americe, protože to sleduju, čtu, že jo, v noci všechno. A hlavně tam mám i přátelé. Jako, ano, je logické vsadit si na Trumpa, ale po tom, co se stalo 2020, No. já do poslední chvíle budu věřit, ale já bych si na to nevsadila. Fakt ne. Protože já ne... Jo, dokázali to jen největší země světa. Jo, nebo velmoc. Takhle. Ne největší země. Největší země je Rusko a pak Kanada, ale vlastně jedna ze dvou velmocí, že jo. Tak když to jsou schopni udělat tam, jako... Teď jsem viděla takový hezký vtip, jsem si říkala, že ho dám před volbami na pobavení na sociální sítě. A je to fotka domu, je to myslím z Kentucky.
a je to fotka domu a na tom domě na balkoně je velikánský billboard. Jestli umřu, nenechte mě volit Kamalu. Jo. Já jsem to viděl taky. Tak to mě pobavilo, no. Ale hele, možná, že zatímco já tvrdím, že to nejde takhle úplně jednoznačně strávit, teda zvrátit nebo ošidit, pokud máte ty procenta, jak se říká, betelný, jo, což je třeba těch fakt už 8, 9, 10, jo, a víc, tak tam už asi ne, ale pokud kloužete někde kolem 5, netroufám si říct, ale možná se mě teďka někde, možná nás poslouchají i jiní lidé a v duchu se smějou a říkají si, kdybyste děvče věděla, co všechno umíme. Zdenku, já už se totiž nedivím ničemu, víte. Já už dokonce mám zákaz vstupu do některých obchodů. Prosím. Jsem včera se dozvěděla. Aha. Já jsem objednala svojí mamince na dušičky před týdnem a půl adventní věnec v květinářství, které dřív měla moje kamarádka, teď ho má někdo nový. No. Včera jsem si ho měla vyzvednout a ráno mi přišlo to, že moje objednávka byla zrušena, ať se obrátím na jinou provozovnu. Tak mi to nedalo, protože tam roky objednávám a mám to tam ráda. Je to ve vedlejší obci, ve Velké Bystřici. A paní prodavačka, ta za to nemůže, mě řekla, že mi ten koš prostě nemůžou prodat. A říkám, a proč mi ho nemůžete? Proč jako? Já jsem fakt jako nechápala, co uslyším. A ona mi říká, protože pan majitel nám zakázal vám cokoliv prodat. Říkám, prosím. No, tak napíšu na čojku, jelikož jsem zjistila, jak tahle vláda vede všechno cugrund, tak jsem dnes zjistila, že čojka zrušila svou pobočku v rámci úspor, takže už stížnosti pouze na web. No a úplně jsem nevěděla, jestli o tom mám psát, ale jak dlouho má člověk mlčet, jo? Ono těch věcí je hodně, jo? A já stále mlčím, že jo? A nebo mlčím ve smyslu, jako bojuju za druhý, ale mlčím ohledně sebe. Nebudu furt říkat, co se mi děje. To by lidi zneklidňovalo, ale já mám by tak, kdo jim dává naději a nějakou víru, a ne. To snáším, ale už jsem si říkala, jako kromě té čojky, protože to je jako diskriminační a je to prostě sakra, je to věnec pro mámu, nebo koš pro mámu na dušičky, že jo. O to víc mě to tak nějak jako na chvíli dostalo, ale říkala jsem to právě Petru Štěpánkovi a ten, protože jak on má tu svou novinářskou slinu, tak on říká, hele, tak ty nic nepíš teda, když nevíš, ale já to teda napíšu. No tak napsal prý nějaký text, tak vyjde to v časopise TO asi v pátek prý, tak. No, tak já si tak na to uvidíme, počkám. No. Začínáme tady mít v Česku takový apartheid, no. Akorát tentokrát má jméno Majerová. No, Zuzko, já bych to zakončil trošičku pozitivněji, to dnešní povídání, protože já jsem avizoval, že skončíme dřív a nebudeme mít přestávku. Tak a nakonec přetahujeme, co? Tak jsme neměli přestávku a přetahujeme, takže máme máme dost dlouhý. Já jsem to ve finále zvládla a nevyniklo mi nic do toho, jak jsem si myslela, takže. Takže je to perfektní. Zvládli jsme to. Zvládli jsme to, ale víte, jak jste tady hovořila, zaprvé třeba na příkladu Václava Klause mladšího. Já znám z vysoké politiky z Německa taky příklad, kdy ten muž, protože tam byli oba dva, jak muž, tak žena, nebo jsou v politice, tak ten muž to nezvládl. Jo? Já si myslím, že ženy jsou prostě v tomhle tom odolnější. Že oni víc jako vydrží, mají tu trpělivost, nebo že dokážou prostě jako díl čekat. Takže, ale to je jenom takovej můj náhled na tohleto. Ale co jsem chtěl říct, tak opět v Německu. Víte, tam je ta politická strana AfD. Jasně.
která... Naši vlastně, naši partneři a kolegové ve frakci, kde je Ivan, že jo, europoslanec Ivan David, to je ta frakce Suverenity. Ano. Suverenisti, tak. Ano. A AFD na tom nebyla dlouho úplně nejlíp. Jo, když se budeme bavit o nějakých, já nevím, 12%, 16%, a šlo to strašně jasně, pomalu, trvalo to roky. Trvalo to. Trvalo to roky. A ta ostrakizace byla děsivá u AFD. Ano, ano. To, co se děje v Německu, tak o tom si tady naštěstí můžeme nechat teda jenom zdát, no tak Němci, oni v tom mají historicky zkušenost. Ano, ano. Jo, to prostě tak je. Nicméně já tvrdím, že ty opoziční strany, tak jako jsou i Trikolora, tak jako je SPD, nebo to PRO, nebo prostě tahle ta skutečná opozice, tak, ano. Že oni to mají... To jsi řekl hezky, přesně, ta skutečná, jo, ano, ne ta řízená. No. Přesně. Že mají tu šanci, ale chce to čas. Jo, chce to čas. Ale že ten čas té skutečné opozice přijde, protože je to nevyhnutelný. Takže to, tím bych jenom tak pozitivně a chtěl... A můžu tomu něco říct? Určitě, určitě, povídejte. Tady kdyby byl poblíž manžel, tak by zdvihl významně prst do toho, že jako existuje jako rodina, jako jo, taky. A byť jsem šla do politiky a zcela záměrně vlastně i, protože abych nikdy nešla, kdybych měla malý dítě, žena, která tvrdí, že to jde, tak lže sama sobě, lže okolí, nejde to. Ta politika je opravdu na úkor rodiny a na úkor zdraví je. Úplně všeho. Samozřejmě s mladším synem jsem byla vždycky v každodenním kontaktu, doteďka jsem, i když jsem v Praze, to všechno, ale prostě já jsem se Adámka zeptala, když mu bylo těch 11, jestli si dovede představit, že přes týden budu bývat ve sněmovně, když jsem tenkrát kandidovala. A kdyby Áďa mi řekl, maminko, ještě ne, ale on šel tenkrát do puberty a víte, jak to mají ti kluci. Jo. Oni mají na těch dveřích napsáno nevstupovat bez sklepání a tak. Jo. Oni vlastně mají rádi. Takže mu vlastně, pro něho vlastně ten víkend, ježiš, my si zase budeme dlouho povídat. Jo, jo. Takže, protože já si se svými dětmi odjakživa povídám o všem a ráda jsem s nimi. No, nicméně chci říct, že vemte si, že já už takhle bojuju 7 let. Sedm let. A teďka to nemá být, nemyslím to plačtivě vůbec, ale je strašně frustrující, když vlastně 7 let ti lidé vidí ty výsledky mé práce. Já jsem nikdy neuhla. Já jsem i v té ODS hlasovala vždycky tak, jak bych hlasovala teď. Já jsem nehlasovala jenom proto, že na klubu se usnesli. Já jsem hlasovala, to mě Jana Černochová málem roztrhla, protože ta mě málem roznesla v zubech. Já jsem hlasovala proti další misi a další začlenění třeba v Afghánistánu. Já jsem hlasovala proti jakýmkoliv implementacím a věcem, co se týkalo ve školství, který byly špatný. Jo. Já jsem prostě vždycky držela prostě svou linku. A pořád takhle bojujete. A pak naraz přijdou ti noví, neokoukaní, před půl rokem je nikdo neznal. Nic o nich nevíte. Já vždycky říkám, proč ti lidé ve volbách, začalo to ve verkama, že jo, Věci veřejné. Proč ti lidé ve volbách vždycky riskují tím, že zvolí někoho, jehož jméno před půl rokem vůbec neznali. Nic o něm neví. Může být 100krát marketingově krásně vytesaný. Hele, v pohodě. Já vím, že když je dost peněz, dá se to. Já jsem příliš autentická na to, aby mě někdo vytesával. Tak mě nepředěláte. Ale a pak naraz ten člověk, protože právě je ten nový a neokoukaný, a my jsme ti staří okoukaní. Ale já jsem nikdy neslíbila nic, co bych nesplnila. A co jsem slíbila, to jsem splnila. A je to takový, a já jsem od malinka
někdo říká bojovník, tatínek vždycky říká buldok, proto máme toho buldoka, ano, já jsem buldok. A je fakt, že v rámci politické konkurence to je jedna vlastnost, kterou na mě nemají rádi, protože oni by, že já se nevzdávám. Oni říkají, Majerová je urputná. No, no já nedám pokoj, dokud se mi nepodaří to, co je důležitý. Jo. Ale pro lidi, jo, to je v tomhle tom smyslu, no. Ale jsem osina pro některé. A to je dobře, to je v pořádku. Ale můžete být, jo, je to 7 let na úkor rodiny a zdraví. A já neříkám absolutně, že bych cokoliv vzdávala. Já ani neumím přepnout nějak na jiný program. Já jenom říkám, že každý máme nějakou svou dobu expirace. A musíte, a v rámci té spolupráce, já jsem vlastně vždycky, pro mě bylo primární, proto jsem ani nekandidovala do komunálu, kde jsme uspěli, byla bych, jo, měli jsme v Olomouci nádherný procenta, v 22 jsme měli kolem 11%, teďka v krajských volbách byl Olomoucký, taky jsem mohla kandidovat, uspěli jsou na kraji, dokonce jsme na kraji, že jo, ve vládnoucí koalici s ANO v Olomouckém kraji, Radim Fiala, všichni říkali kandiduje, já jsem říkala, ne, já chci tu sněmovnu, já musím prostě to školství, jo, teďka ať se dostanou, jako, jo, dobří lidi, další lidi nebudu, jo, takže já jsem vlastně v těch úspěšných nekandidovala a v těch těžkých do toho vždycky jdu. Jo, takže bulldog. No. A já pořád si říkám, jako ještě to čelo nevypadá obouchaně, ale tak si říkám v tom 25, což je pro mě stěžejní a moc bych ráda byla v tom školském výboru a moc ráda tyto věci opravdu mohla důsledně řešit. Úplně nevím, co mi řekne můj manžel, kdyby se to nepovedlo. Možná by mi už řekl Zuzi, ale já už tě chci doma. Snažila se strašně dlouho, lidi rozhodli. Já vůbec nevím, jestli to umím, jo. Já prostě opravdu, protože já hlavně celý život jsem se o to, akorát jsem nebyla, že jo, tak viditelná, nebyla jsem v té vysoké, ale vždycky jsem pomáhala druhým. Vždycky jsem pomáhala těm neziskovkám, jako třeba středisko raný péče, jo, P-centrum a různý takový ty opravdu organizace Pinokio, který pomáhají buď dětem s problémy, nebo starým lidem, nebo vozíčkářům. Jo? Já jsem vždycky tady v rámci tady těch opravdu pomáhajících profesí byla aktivní a dělala dobročinné sbírky a bazárky a takovéhle věci a pomáhala na jejich akcích a tak dále. Prostě to já jsem taková byla vždy. Akorát prostě nevím, jestli potom by nebyl čas jako tak nějak jako jenom se trošku upozadit a nadechnout. Hele, ale nevím. To říkám Zdenku svoje aktuální naladění. Možná mě to v tom 25 vyhecuje tak, kéž by se to povedlo, protože pak bych za ty 4 roky nemeškala ani vteřinu. Protože vím, jak ten čas rychle letí a vím, jak dlouho všechno trvá, než se prosadí a projde to výbory a projde to prvním, druhým, třetím čtením, to 1 měsíc načtete návrh zákona a do sněmovny se dostane za 3/4 roku. No to máte pocit, že vás trefí šlak, jak dlouho to trvá. Jo, takže tenhle systém už znám a tudíž vím, že bych nemeškala ani ně, aby se aspoň nějaké věci napravili a hlavně doufám, že budeme moct tyhle věci ovlivnit, ale já si pořád říkám, někdy se lidé možná bojí, ale dneska jsem byla jenom v nemocnici a sestřička měla strach a já jsem vůbec jsem nevěděla, že je naše volička nebo sympatizantka a říká mi, paní Zuzko, já mám takovou radost. Já mám takovou radost, jak jste dopadli v těch krajských volbách. Ten příští rok, víte, já tady tolik lidí a povídáme si, když je chvilka času, by toho máme hodně. Lidi vám strašně fandí. Oni akorát se to stydí říct nahlas. Oni už se bojejí. Tak mě zase vlila optimismus, dožil, že to má smysl.
že prostě, nebo že to má smysl. Já vím, že to má smysl, ale že prostě to nejsou jenom ti, kteří mi zakazují vstoupit do jejich obchodu a koupit si věnec. Že to jsou i ti, kteří do nás vkládají tu naději a věří, že něco změníme, a já vím, že jsem tam i od toho roku 2017 do 2021 rozhodně nebyla hlasovací automat a rozhodně neseděla na zadku, ale vlastně já jsem ty 4 roky nebyla snad ani jednou v divadle nebo na nějaké kulturní, a to jsou kulturní člověk události, protože já jsem znala jenom sněmovnu a ubytovnu. Ježiš, no tak. Ne, jako to je až směšný, jo, ale jo. Ono to tak fakt jako bylo. Jo, jo, ale manžel já vám asi rozumím. Manžel tenkrát, ta ubytovna byla kousek od Karlova mostu a manžel po 2 měsících přijel do Prahy a večer, když skončila sněmovna, tak jsme se šli projít a on říká, pojď se projít na Karlov most, říkám, vidíš, to je dobrý nápad, já co jsou tady, tak jsem na něm ještě nebyla. Toho? Tak to je taky dobrý. Dobře. No. Zuzko, my už teďkon ale přetahujeme i náš regulérní čas. Já musím předat vysílání dalšímu studiu. Nicméně mě se s váma povídalo strašně hezky. Já bych děkuju, si moc... Já bych si moc přál, kdybychom to mohli někdy zase to povídání zopakovat. Děkuju, určitě, že jste si udělala čas na dnešní vysílání. Protože bylo plné zajímavých informací. A chci se zeptat, Zdenku, mohu sdílet link i na svých sociálních sítích pro lidi, kteří třeba dodatečně by si to chtěli potom pustit? No určitě, určitě, já vám pošlu. Já vám, až Martin to vloží na internet, tak já vám pošlu odkaz a můžete to sdílet samozřejmě všude, kde se dá. A mně už teda ale nezbývá, než... se s vámi rozloučit. Popřát vám hodně sil do dalšího politického boje zejména. A děkuju moc krát a určitě se vám velice brzo ozvu. Děkuju moc, ráda si zase popovídám, vidíte se mnou. A to jsem si myslela, že budu muset utíct po hodině a půl a nakonec jsem nemusela. Já prostě jsem ta Zuzka dlouhá věta, no. Když se příjemně povídá, tak já jsem povídavá a s váma se taky příjemně povídá. Tak jo, tak děkuju moc krát. Zuzko, mějte se hezky, přeju pěknou dobrou noc a brzo. Vy také a všem posluchačům taky krásný večer. Snad jsme vám dali nějakou naději nebo drobnou radost do budoucna a budu se těšit na příště. Tak jo, mějte se, naslyšenou, Zuzko. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to dnešním mým hostem byla předsedkyně Trikolory Zuzana Majerová. Vysílání bylo dlouhé, ale myslím, že velice zajímavé. Mně nezbývá, než se s vámi rozloučit a popřát vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. No a já se s vámi budu těšit opět zítra od 19. hodiny zde na Svobodném rádiu. Naslyšenou.